Slyšíme se? Slyšíme se? Nazdar, nazdar. Počuješ ma? Nazdar, ano, dobře tě počujem. Super, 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 super. Takže tak, jak si hovoril, tak, jak si sliboval, si na rybách. Jsem na rybách, no, tak jako jsem si trošku prodloužil víkend. Bomba. A chtěl jsem to mít trošku jiný, než tím ostatní z kanceláří a z domova. Chtěl jsem prostě tam, kde mě nejlíp. Mm-hmm. Tomu asi nejbližšímu, co mi je rybařina a ať to má nějakou za mě štávní kulturu a pojďme do toho. To je sranda. Bombica. Bombica, bombica. Jaký si mal deň na rybách? Ale je to tady docela jako krutý. Strašný vítr, prší, zima docela, nebo zima, jako v vodovkách zima. A no, ryby nespolupracují moc, no, takže jako žádný Hollywood, ale přece jeden, co mi povede, takový menší. Není to o velikosti, je to aspoň o nějakých záběrech a o tom to je, no, užít si to, udělat nějaký záběr a to zábava, a tak, že jo, takže není to žádná povinnost. Jasné. Nemusím nic dělat, takže si to užívám naplno. Bomba, bomba, bomba. Dobre, dobre, poďme na to, rýchla organizačná posledná téma, diskusia, chat, otázky od vás, takže pokiaľ máte na Rafana nejaké otázky, dole je v bubline taký maličký otáznik, tam treba kliknúť a napísať si otázku, ktorú chcete zodpovedať, no a na konci to budeme zodpovedať a poďme na to. Takže môj dnešným hostom je dlhoročný, skúsený český kaprár, ktorý bol dlhé roky tvárou značky MIGBITES. Je to človek, kaprár, ktorý sa pravidelne zúčastňuje na veľkých kaprárskych pretekoch, ako je napríklad Zemplínsky kapor alebo IBCC. A mnohí ho označujú za legendu a to bez pochyby už je. A dámy a páni, privítajte v mojom dnešnom podcaste Aleš Rafan Moc. Tak ja vás taky všetky zdravím, tichí uchyláky a užite si to, no, uvidíme. Dobre, dobre, poďme na to, super. Ja sa ti musím priznať, ja som to už aj hovoril párkrát v tých podcastoch, ja som vyrastal na vašich videách, migbajťackých videách, takých tých postopách veľkých kaprov a takéto veci, čo tam proste to bola jednotka, dvojka alebo také niečo. A to bola proste pecka. Tak poďme trošku, Rafan, zaspomínať na také tie tvoje začiatky a kto teba možno priviedol k udici, k rybolovu, jak to bolo, jak sa to celé zohralo a jaká bola potom taká tá tvoja cesta? Hele, tak jako já zrovna nepocházím z rybářské rodiny, takže mě k tomu tak nějak přivedlo to lehce příbuzenstvo. Děda, ten chodil u nás na jednu malou takovou nádrž, jenom za měsíc prostě, tak jako klasika, taková ta s rohlíkem. Pak strejcové, ty jezdili už na takový lepší rybníčky, jezeďácký, protože já pocházím z oblasti, kde vlastně jakoby svazovky nebo prostě řeka je de facto nedostupná. Pro mě byla nedostupná tenkrát, jo, v těch 80. Takže by mě někdo odvíst, ale tím, že jsem nebyl v rybářské rodině, takže jsem prostě měl smolíka, jo. No a tyhle ty jakoby lidi mě k tomu jako trošku jako přivedli od malinka. Si pamatuju tenkrát s dědou jsem si udělal vlastně lískový prut na tom kousek vlastce, korkový špůn, regulérně bohnutý špendlík, jo, a myslím, že tenkrát na Žížalu jsem chytil svého prvního lína, já nevím, mohlo mi být třeba, nevím, 6-7 let, možná 8, nevím, přesně bych kecal, já už si nepamatuju tyhle ty věci, ale toho lína na ten proutek, na té betonový nádrži si prostě pamatuju do dneška, jo, a to mě prostě tak jako lehce asi nakoplo tenkrát, no, pak jsem vlastně se k nám do rodiny přiženil jakoby strýc, který si vzal vlastně ségru mý mámy a ten bydlel v Kostomlátkách, kousek od Nýburka a měl vlastně 200 metrů od baráku měl labe. Jo, a to byla hrozná vidra, jako, ale strašná, strašná. Tam spousta ryb jako skončilo v udírně a no hrozný. Pak se teda už taky naučil trošku pouštět. A tam jsem se prostě k tomu dostal jakoby trošku víc, jo, k té rybařině, takový ty už ty lepší. Občas jsem tam měl na prázdniny, vzal mě na labe, chodili jsme na štiky na vyvěšenou, jo, prostě třeli jsme na druhou stranu labe, podle rákosí jsme chodili s klasickýma teleskopama, prostě na rybičky, kačeny, prošli jsme třeba kilometrový úsek a prostě mi ukázal, jak se chytají štiky, jo, super, tyjo, bomba, jo. To tenkrát to ještě to labe bylo takový to hnus, hrudý, to si člověk ani nedokázal vykoupat, jo, to bylo takový to
ešte za éry komunizmu. Jo. No a tak nejak som sa pomalinku vyvíjel a v tomhle tom ještě na tom dětským. No a další věc, která mě jakoby poposunula v té výbařině, já byl prostě od malinká, nevím, třeba řeknu, od 10 let, od 11. My jsme neměli žádný telefony, televize, byly 4 programy, že jo, jako nic nebylo. A zábava, kluk z vesnice, kolo, kluci, fotbal, hokej, prostě, jo. A mě to přece jenom furt tálo k té vodě. A já nevím, asi kilometr nebo kilometr a půl za bar, jako od vesnice se nacházela soustava chovných rybníků, jako asi 10, možná víc. Jo. A mě to tam hrozně lákalo. Tam ty spojovací potoky, prostě jak se tam, štiky se tam motaly, všechno. No a to se pro mě, ve mně probudil takový ten put pikláka brutálního. Do toho jsem pak ještě od rodičů dostal, nebo dostali jsme s bráchou, že mám ještě bratra. Jsme dostali tenkrát Lipno a Rexika klasického a to jsme se o to řezali, že jo. Jako, to nic ho nebylo, krámy rybářský prostě vůbec nevěděl, že takový svět existuje. Jo, nevěděl jsem vlastně, daleko to bylo, že jakoby, do Bolky to bylo 15 kiláků, jo, je tam na kole nebo autobusem. Pak už jsem, tak, jsem to pak takhle řešil, jo, ale tam byly krámy takový ty základní, jo, žlutá špůlka, Biron, zlatý háčky, olůvka, jo, klasika. Shakespeare, jo, kdo měl, pak přišli teda MKčka, Roeny, Tapy a takovýhle všelaký. No, ale to je jedno, ale prostě v té době mě prostě lákaly tyhle ty chovný rybníky. No a já jsem se pak tak jako vypracoval do taky takový kvality, že už jsem pak věděl vlastně na každém rybníku, co plave. Když tam mají hodně dravců, jestli tam mají slunce. Chodili jsme tam na úhoře, jo, to byla vlastně pecka. Jo. Po výlovech, když to vylovili, tak jsme tam prostě v září, v říjnu, v listopadu chodili prostě do bláta v trenkách, vydupávali jsme úhoře. Jo. Samozřejmě byla doba taková jiná, všechno jsme brali domů. Jo. Rozdávali jsme to na sousedech, po známech, pak jsme s nimi trochu přechtovali. A kapři normálně na maskačku z hladiny, v rákosi jsme stáli, jo, třeba 3 hodiny, prostě nasekali jsme jich třeba 5-6 a šli jsme domů. Jo. Pak jsme přišli na to, že i v těch propojovacích, nebo přišli, jsme věděli, ale že by se dali lovit třeba po výlovech, jak to vypláchli, tak tam štiky, že jo, nebo tam vytahovali na jaře do těch, z toho rybníka vlastně vyjeli do potoka. Takže jsme si udělali nějaký podběráky, tenkrát síťky jsme neměli, jak jsme byli něčeho pytle od cibule, že jo, takový ty žlutý, to jsme si dělali sítě, no a no, po kolena jsme chodili tím potokem a vždycky jsme viděli, jak jsme takhle kosili, že jo. No. A tam mě to prostě jako nabudilo prostě ten furt toho lovce, prostě a lovit, ať je to cokoliv, ale lovit. No. Bomba. Asi takhle, pak samozřejmě přišla doba zase ten stres v tom Nymburce, když už jsem byl zase trošku starší, jo, takže párkrát jsem měl za ním, chodili jsme tam na písty, na Doubka, na Ostrou, prostě, jo, Brčko, strajci tam sednou vždycky na křesilko, prostě ty vyvěsil si tam dvě brčka pod špičku za takový pařezy, většinou do 5 minut usnul, jo, a říkám, ty jo, no, jak ty to vidíš, že máš záběr, ty jo, když ty to chrápeš, jo. Já tam prostě klasicky na těžko, jo, jak to, tak se to dávalo, jo. No, pak, samozřejmě, pak přišly takový ty léta 17, 16, 17, 18, začaly zábavy, že jo, no, v té době jsme chodili na záběr z 50 korun, jo, to, jako, to rodiče nám víc nedali, že jo. To nebyl, já nejsem z bohatý rodiny, nebo prostě takový normální, super, jako, naši mi dali všechno, co jsem potřeboval, ale jako, víš, jako prostě, no tak, měl jsem tam takových pár lidí, kteří ode mě občas rádi koupili nějakého toho kapříka, no tak vždycky pátek zábava, no tak ve čtvrtek večer jsem měl vytlačit, že jo, přijel jsem 3-4 kousky, vyfasoval jsem 200 a šel jsem na zábavu s 250 korunama, že jo. Jsme se zřezali vždycky jako v koně, jo, bylo to, jsme se jí poprali, klasika taková tenkrát, jo, dobrý, jiná doba úplně než je teď, to je prostě, jo, jo. Já na to vzpomínám, to byla bomba, no a tak jak to běželo, pak někdy, já nevím, 17, 18 papíry, pak už jízera Boleslavy, Klenice, takový menší potůček, takový na Uhořenský z jara, to byl taký peckový, že jo, na Angličáky, jsme chytali na Žížalku pěkně v Klunce, nebo na výtoku v Sunky. To bylo dobrý, než to začali zase vodohospodáři regulovat a už ty tůně a ty meandry, takový to správný rybářský, už to prostě zmizelo, jo, dneska tam jako je pár míst, ale to už je takový voničem, no. Pak jako začaly časopisy, že jo, rybářství, myslím, že i Kajman pak už nějak byl, myslím, nebo tak nějak, jo, a já jsem tam viděl ty velký kapry, Angličani, jak to chytají ve Francii nebo tak, jo, a začalo mě to tak jakoby, začal jsem se o to trošku víc zajímat,
do toho jsme měli ještě asi, já nevím, 15 kilometrů od baráku jsem měl sestavu takových pískovníček malých, kam jsem jezdil v začátku na kole. Vždycky ráno brzo jsem prostě sedl na kolo, já jsem si tam na brčko prostě zablbnul s kukuřičkou, s bundulkou, jo. No a co potom vlastně, no. Pak jsem si tam si se seznámil s jedním kamarádem, takým Vaškem Košmancem, tady byl to taky strašně zapálený, no. A už začaly skákat takový ty VHSky prostě recepty na boj víc a my jsme se potom píděli a tady jako nic nebylo, že jo. Pak v Boleslavi, když už teda jako ty kapraři začali trošku jakoby už trošičku, že už se to dá i koupit normálně, jako samotné kuličky na počet nebo celý pytliky, tak byl vlastně nějaký Top Secret. Tak já jsem nejoblíbenou od Top Secretu, byla Musela, že jo, Top Secretu, to začala éra Zelenky, Vítka, jo, tak ty nám dávali kopačky, že jo, Angličani Kevin Medoch, že jo, a takhle Hutchinson a tyhle cty, že jo, já neumím řeč, jo, já jsem úplně tupec, jako na řeči, jo, takže já maximálně Čechyš je problém, pokud si vědí, o co jde, to taky jako jedna strana, jo, teď jsem skončil, kde, teď mi to úplně vypadlo. Časopisy VHSky. VHSky, že jo, takže v angličtině, takže jsem tomu nerozuměl, ale viděl jsem to, říkám, tyjo, tak jsem třeba 10krát za sebou sjel, abych viděl prostě, jak se to dělá. No, do toho, jak jsem říkal, byl Top Secret, že jo, u nás v Boleslavi dostupný. Tam jsem měl hrozně oblíbenou modrou rybu a hnědej mořech. A to mi to šlapalo, že jo, v té době. Ty začátky, že si krmil 5 kuličkama a chytali jsme takhle. Na to mám vlastně první rybu přes 10 kilo. A ty jedny pískovnice právě, to byl na takový těžký silný teleskop, na ještě, to jsem měl kapráky, jsem neměl, že jo, to prostě taková ta klasika taková. No a má na rovná ruce, že jo, že jsem na to nebyl zvyklý na takové ryby. Ale tam jsem měl pak ještě od toho Secretu byl vlastně day booster, nebo takový ten, tak vlastně 30-litrová flaška, toho byla nějaký kartkiller, co to jmenovalo, že jo, jako Honza. A to jsem si rád, zatím jsem si zalebal bondulku na brčko, na línky, třeba když se ráno rozednívalo, jo, tak ty líní úplně potom šílely, jo, po té bondulce tak nalipovaný. No a to už mi pomalinku začalo stávat do takové ty sféry, jako hele, koule, pojď, kámoš, ten venda. Bylo to drahý, že jo, všechno, prachy nebyly. Říkám, pojď, uděláme si nějaký recept, základ, všechno, tak jsme si tenkrát vyrobili u něj doma v kuchyni asi, já nevím, 2-3 kila, možná 5. Játrový kuličky, jo, jsme prostě, to byla už nutrika byla v Boleslavi, dostání játra a takovýhle, jo, polovina věcí, prostě, co jsme sehnali živě, tak jsme to tak skloubili, začali jsme se potom hodně jako zajímat, tak jsme upracovali jsme nějaký kuličky, no a to už jsme takovou kaprazili, když to řeknu, jako, jo, sice to bylo občas, to bylo s kavíkem, jeden byl na kukuřici, druhý byl na kuličku, no a to nás jako fakt jako chytlo. A když jsme si tohleto právě udělali, tak jsme si to rozdělili, že jo, trvalo nám to týdne, nebo celý den jsme to prostě matlali, zasraná kuchy, smrda, to znamená, že máma mu tenkrát nadávala úplně brutálně, jo, že nás to máma vyhodila z baráku, to bylo hrozně. No jo, ale pak jsme si chodili předkrmovat, jo. To jsme věděli už jako předkrmování, že to jako naučit si ty ryby, protože tam v té době vlastně na tu pískovnu jsme chytali jenom my, tam všichni chodili klasika, na kukuričku byli takový ty místní, když to řeknu, jezeďáci. Jako ne, že jezdňáci jako, ale opravdu zaměstnanci JZD, kteří tam chodili, jo, si mě pochopil, abych jako neurazil. A takže jsme si takhle předkrmovali, no a úplně šílenost, který by úplně potom šíleli, jo. Přitom to byla tenkrát kulička jako levná. No a pak jsem ještě zažil tenkrát v Boleslavi, na Bralci byly takový domy, to tenkrát ten zase jiný kamarád, jakoby Aleš Modlíků, si tam postavil barák na tom pozemku jednou přímo u vody, pak se k tomu, jestli to nějak pronajal tu vodu. No a tenkrát jsme tam jako jedni z prvních, jakoby, nebo z prvních, bych možná kecal, ale jedni z těch prvních, jo, jako jsme tam začali chytat na bojíc, no a tam jsem zažil jako něco úplně neuvěřitelného právě s těma játrovýma kuličkama. Já jsem si tam byl taky dvakrát takhle předkrmit a tam se lidi koupali, takže tam se dalo chytat třeba od 9 do rána do 8, pak prostě jsme smůl. Jo. Tak já tam prostě přijel na 8, že jo, v klidu, dali jsme si na pivko, lidi začali odcházet, já jsem tu tam vybalil. Co se stalo, nevím. Já vůbec nevím. Za to nějak asi kouslo. Kouslo se nám. To já mám nějak jako super signál, jako, jo. Takže...
A ja neviem. A vieš, kde si skončil? Viem, dal som si pivko. Aleš Wunderlich. Aleš von... dal som si pivko, nahodil sem. Ale ja na to navážim, to bude v pohode. Jo, mne jo, to rozseklo jo. Teďko, tak, aby si mne řekl. Ale tam to Aleše Wunderlicha na tom lomu tenkrát. 9 hodin jsem to tam prostě vynosil, dal jsem se tam přesilku na pankáče, na nočku, po práci. A tam jsem nahodil první prut, no nestihl jsem nahodit druhý. Do rána jsem tenkrát udělal nějakých 35 kaprů na tyhle ty kuličky, zázračný tenkrát. Největší ryba asi 13 kilo, což na tu dobu pro mě to bylo prostě jako obrkapr. Jo. A tak nějak pak jsme začali jezdit jakoby, už jakoby víc. I s tím Alešem jsem jezdil hodně, že jo. Tenkrát těch začátků těch 90, 98, 7, jsme takhle jsme začali, jako v téhle tý době jsme našli blbnou, myslím, abych nekecal úplně přesně, si to už jako nepamatuju, ty roky. No a pak jsme jako začali jezdit hodně Labe, kolem Brandýsa a takhle, takový ty menší tok Labe, jo. No a pomalinku jsme se jako šplhali, no, pak už nám jakoby tyhle ty kuličky, co jsme měli, tak jsme už dělali samozřejmě trošku lepší. Do toho se tam připojil, to už myslím, že byl nějaký kajak Niku. To byl Carlos Nikos. Do toho tenkrát si pamatuju, že Aleš Wunderlich začal jezdit i s Michalem Kučerou právě na ryby. Byli tenkrát v Maďarsku, myslím, někde, nevím, jestli byli konce nějaký, ne, v závodech ne, byli normálně na běžným rybačce. Takže tam jakoby se to tak nějak jako, nevím, jestli by se znali asi z práce, nebo nevím přesně, tam nějakou, to začne víc komunikovat s Michalem, jo. Do toho potřebovali jsme nějaký pořádný matroš už, jo. Vlastně ještě před tím letním matrošem, já už jsem zkoušel i, už byl Jara Retušinský, že jo, tenkrát si myslím, že to bylo nějaký žlutý samínko čokoláda, tenkrát jsem si tenkrát objednával od něj. Vždycky to bylo vždycky samozřejmě nějaký balíček, že jo, věci těla. To by muselo vystačit prostě na 2 měsíce, jo, nebo na 3, jo. To bylo jako dneska, že jdeš na 5 hodin s 10 kilama. No. A tenkrát jsme právě scháněli jakoby něco, co by se jako dalo ve větším už, no, a vím, že Michal tenkrát říkal, ten Karel, že začíná, že to má docela dobrý, že na něj chytá taky už. Takže od něj jsme začali brát nějaký jakoby kuličky, směsi, myslím, i něco jsme si šovlili doma, upravovali jsme si to. Tenkrát si pamatuju, že i Michal se tam do toho připojil, tenkrát jsme nějakou výpravu něčí, myslím, možná na Labe, nevím. A tenkrát u něj v garáži jsme to udělali, já nevím, třeba 100 kilo, jo. Prostě jsme ty směsi ředili, upravovali jsme si toho tak nějak, jakoby, aby jsme to měli co nejvíc samozřejmě, ale zároveň to bylo jako funkční, což jako v té době jakákoliv šrotová kulička trošku uvolněná fungovala výborně. No a tímhle to tak jako, jsme se tak jako seznámili všichni pořádně a jeli jsme. Jsem takový z toho rozbitej z toho výpadku, kurňa. Ne, dobré, to je pohodě, to je pohodě. No, samozřejmě jsme se pídili po těch informacích kolem Pálavy, Spodního Labe, jo, začali jsme tak nějak jezdit dolů, Roudnici nad Labem. Tam jsem tenkrát zažil i takovou výpravu, že jsme to tam trošku rozkrmili, tenkrát z jachtklubu, ze Soukromýho břehu, Karlem Niklem, jo, kapsy nám tam skákali na prostředku, jo. Samozřejmě to bylo ještě v době, kdy prostě tam plavala možná 1, 2 dvacky, jinak, ale chce přes 20 ještě, jinak to byly takový ty ryby 12, 13, 8, 9, 7, jo, jako žádný Hollywood jako dneska. No a tenkrát jsme tam prostě přijeli úplně natěšený, že tam minimálně asi 4 dny, nebo možná i díl to bylo tenkrát, a jsme ještě jezdili jako další výpravy. Nakrmili jsme, nahodili jsme, no, de facto do hodiny, do 2 maximálně, nic to nebylo. První záběry, jo, první 24 hodin úplná pecka, jak nám to prostě bralo všechno, super. I pěknou rybu, myslím, že jsme tenkrát chytili. No a po 24 hodinách prostě ende, nic. Jeden den, druhý den, ale přitom kapsy se nám jako ukazovali na krmáku. A nebyli jsme schopni udělat záběr. No a pak ten šílenec Aleš prostě vytáhl z tašky kouzelný pytlík jahoda Richmond. Jo, napích to tam na prostřední průč, vych to tam a okaže mě měl záběry. Jo. Ty kapři prostě nechtěli, z nějakého důvodu nechtěli tam ty koule, nebo chtěli, ale nebyli jsme schopni udělat záběry. No a pak jsme vlastně zbytek výpravy odchytali na Richmonda, že jo, úplně geniálně.
Takže jako oni malou kuličku chtěli a nic víc, no. Pachovci, no. A takhle prostě jsme jezdili, že jo. Rovnici, Bažatnici, okolí tohohle z toho úseku. Motali jsme se pak hlavně kolem toho Brandýsa, kde byly ještě Trbořský jezera, které byly ještě vlastně jakoby. Několik těch jezer tam bylo propojený s takovým kanálem, v tok do Labe, jo. Takže tam bylo takový území nikoho, kde si vlastně každý dělal, co chtěl, tam se chytali do máje, přes nočky, bez problémů, navíc proto jsme chytávali. A takové prasetiny jsme dělali, rozumí, který dneska jako už i odsuzují. Ale to byla jiná doba prostě, no. Prostě ano. Ta kapražina tady v Čechách byla v plenkách, jo, pořádně v krámech z začátku, šňůrky, háčky, byl vlastně kart systém, že jo, tenkrát, myslím, to byl Maruto E, tenkrát můj oblíbený orlí drápek, na který jsem nikdy nedal jako dopustit, protože ten mě vytáh z neskutečných šlamastik, kor na pálavě, když to ještě bylo jako zarostlý, než to odbombardovali, vyčistili, jo, a tak jsme prostě putovali jsme po Labi, po těch rybníčkách tady kolem nás, jo. Dokonce i tenkrát už byla u nás soukromka, kousek od Brandýsa, Toušeň, tenkrát, nevím, jestli jsem se nechal ukecat, nebo prostě byla nějaká touha prostě tam jet na pár dní, zaplatit si to, jo. Tenkrát, nevím, jestli se třeba 5 000, možná jsem platil na ten týden, jo. Tenkrát pro mě to byly hrozný peníze, jako. To je nepředstavitelný, to jsem šetřil úplně brutálně. No a tam jsem teda zažil taky jako super rybačku, jo, ale hrozně mi tam vadilo prostě kapři, úplně rozervaný koutky, smradlavý, takový prostě hnus brutus, jo. A tam jsem se já zařekl, že prostě ne, soukromky už snad v životě ne, nebudu muset, tak tam prostě nikdy nepojedu, protože to bylo fakt něco hroznýho, jako ty kapři prostě neměli vůbec nic, tohle všechno rozervaný, jo. Jo, jeden kapr jak druhý, jo, a prostě mě to vadilo, mě to strašně mi to vadilo, prostě. A dneska, když chytu kapra prostě na Labi, nebo kdekoliv jinde prostě na svazovce, která není jako úplně brutálně navštěvovaná lidma, tak prostě chytneš kapra, který má dokonalou tlamu. I když je třeba 3x na břehu za rok, jo, tak maximálně najdeš prostě po něm černou tečku, jo. Prostě, že měl písek a to je všechno. Mm-hmm. A tak to je prostě krása, to je taková moje, taková, já mám rád takové ryby, takový ty soukromí. No, tak se to vyvíjelo, no. Ktorý moment napríklad, lebo ty si na začiatku spomenal, chodili ste z jara na úhore a podobné, ty si vtedy bol taký, dá sa povedať, že rybár. Kedy si sa tak preklopil ako keby na kaprára? Kedy sa to zmenilo a začal si sa proste orientovať čisto, akože len výlučne na kapre a proste takú tú ťažkú kaprarinu boilies? A kedy sa to preklopilo? V ktorých rokoch asi to bolo? Ale to bolo niekde kolem, říkám, 98, 99, kdy se to jakoby de facto úplně u mě zlomilo, když jsem vlastně viděl ty první vyházky vlastně, kde byl vlastně Hutchinson, Kevin Medoc a tyhle ty, že jo, jakoby ty ikony anglický kapraziny a tam prostě, já chci chytat velký ryby. Já chci chytat velký ryby, mě už prostě to brčko prostě jako nezajímá. Mm-hmm. Prostě jsem si zatím šel, začali jsme hledat informace, jo, v časopisech tam prostě vždycky to lítali, jo, rozumíš, jo. 20x denně prostě to prolistoval, jo, projel. A proč to dá? A proč dáme to? A jak oni to dělají? Jo, a přemýšleli jsme o tom. Prostě. No a tam je to jako vlastně nejvíc nakoplo, no, tohle to, protože vlastně říkám, v rodině jako kapraři nebyli, tam byli buď jako obyčejní, jako ty, co šli občas na ryby, anebo ten strejc v těch ostomlátkách, který jakoby, ten byl strašný lovec, jo, ale to byl jako šelovec, ten prostě trumeny, šel na trumeny, nasekal jich 20, šup do udírny, jo. Ale ten tam měl pramici, set na pramici, ráno prostě ještě za tmy, přijel na druhou stranu, za Labem měl prostě takovou lagunu, tam se říkalo písty, jo, a tam prostě se do toho křesla, ty brčka, prostě pod břeh a takhle kosil, no, takový ty, takovou klasiku, no. Vzpomínal si značky Top Secret, Mosela, Richford a podobné a potom sa to aj na tom československom, alebo teda skore na tom českom trhu začalo tak rozkvetať, že vlastne Jarda tam bol a začal Kája Nikl a Aleš Václavík a potom to proste celé takto začalo. Ty si bol vo firme MIGBITES od začiatku, kedy vznikla? Ja byl, no. Jo? Ja som bol, ešte vlastne MIGBITES nebyl, už som tam vlastne akoby byl. A jak sa to upeklo? Tomu sa asi dostaneme ešte.
Máš ešte, tam, keď máš niečo predtým, poďme naspäť, jasné. Ale to je, keď som skončil, tak som ešte 5 let do Mikvajcu, ako jo. Takže to si normálne si ešte chytal, ty si chytal pred Mikvajcom klasiku, že proste všetko, že Richworthy a to psíky. Ne. Tam jako, a jak to, bolo, co tam bylo? Tam bylo ještě, hoku, tam toho bylo ještě hodně. Jako, tam toho bylo hodně, to nebylo jenom to. Tak, tam se, jak tak jsem ti říkal, to. Prostě někde se to překulilo prostě do té kapraženy, že jo? Aha. Samozřejmě, jak jsem ti říkal, byl tady Jarda Těšinský, to žlutý semínko, to byla vlastně tenkrát jediná směs, kterou jsem jakoby používal. A tam pak jsme se dostali k tomu Karlovi Nikovýmu, který akorát začínal, to už teda nevím přesně, v kterém roce to bylo. To byla někde 2000 nebo 2001-2002, Karel začal. Mm-hmm. A vy ste regulárne akože boli u Karla, akože, že teda na jeho guličky ste chytali? No jasný, frankfurtská klobása, když byl ešte SBS-ko. Tyjo, to Karel som měl SBS-ko, Karel měl SBS-ko, tyjo, tam myslím NED-čka nebo něco takového, jako červený guličky mm-hmm. to byly. Jo. No a my jsme si tenkrát udělali z Karlových věcí nějaký, nebo prostě co jsme takhle otěšali, možná ještě tenkrát jsme si to šolichali doma, no pak jak jsem říkal, Michal vlastně nám naznačil, že Karel Nikl má dobrý věci, že to jako by to mohlo být zajímavé, že už to taky zkouší chytat. Tak tenkrát Aleš, protože byl takovej, jakoby, byl schopný všechno zařídit, už nic pro ně, jako nic nebyl žádný problém pro něj. Takže tenkrát oslovil nějak Karla, on nám něco posílal za nějaký rozumný peníz, jo, jsme od něj kupovali. Tam byl hrozný, u mě byl hrozný hit frankfurtská klobása tenkrát. Jo. Hmm. To, pak i ve finále ve strachotníkě Gutmann ho tam trošku tenkrát ho tam trošku měl nějakou spolupráci, nevím, nebo jestli ho prodával. A tenkrát, když to už jsme jezdili na Pálavu samozřejmě, že jo, 5-6, to už bylo jako 7. A tenkrát Gutmann to tam snad čouhle sám, dával to do solo pitliku a prodával to jako nikl koule. Takže mě tenkrát Kája Niku oslovil, nebo Aleše oslovil, ne mě, mě jako byl v kontaktu s ním, ne se mnou, bych zase jako si nepřiřeval nějak polištičku. A tenkrát nás oslovil, aby jsme tam dojeli a koupili jsme tam pytlik. My. Protože tam nějak, bylo to tam nějaký takový divoký. No tak já jel do Strachotina do krámu a koupil jsem tam kilovku Frankfurta, že ten jsem přivez a to jsme pokusili z Likadlovi. A to jsme se tenkrát s Martinem Gutmannem uznali, jakoby. Jo. To už, protože jsme se tam hodně jsme se tam pohybovali v téhle oblasti. My jsme tam jezdili vlastně každý 14 dní, vždycky jsme naložili Terezu Pramici, takovou laminátovou, na střechu Fabie, RSK, naložili jsme to úplně plný i lodi a už jsme ve čtvrtek večer jsme valili na Pálavu, aby jsme zase vydělili domů. No. A tenkrát vlastně, když jsme jezdili na to Labé, že jo, tak jsme viděli zprávy, že prostě se tam chytají velký ryby, nebo jako dobrý ryby. A to jsem ještě zapomněl jednu věc, jak jsi se ptal na tu, co mě nakoplo ještě do té kapražiny úplně jako nejvíc, tak bylo, když Zelenka měl u nás mladý Boleslav, si otevřel krám, myslím, že se to jmenovalo Mr. Green, tenkrát, a Boleslavi mu tam prodával jeden z kartů, myslím, že Pepin byl, myslím, z kartů Most s klukama, s Rendou a s Karlem, nějaký Pepin Mrkvan mu tam prodával, jo, no a my, jak jsme byli hladoví po těch informacích, no, tak mi tam byli skoro denně, že jo, protože Boleslavi jsem se učil, jo, tak měl jsem to daleko z autobusáku, tak jsem vždycky zaběh, jako nějaký informace. A tenkrát on, protože už jakoby on byl v kontaktu se Zelenkou, s Vítkem, že jo, s klukama z Mostu, tak ten jakoby jezdili Maďarsko, Labe, už to měli zmáklý proti nám, že jo, úplně brutálně. Tak mě tenkrát mě vzal poprvý po práci, prostě jsme jeli na noc do Rovnice nad Labem na Labe. Samozřejmě chytili jsme hovno. Ale ten mi tam vyprávěl celou noc prostě o tom, co, jak to dělají oni, jak tohle to, jo. A ty jsem dostal takovou kopačku, ještě jako k tomu všemu navíc, že prostě bylo jasno. Bylo jasno, co po čem chci, co chci a co chci lovit a šel jsem si za svým snem a jsem tam dnes dneska, že jo. No a teď se vrátíme zpátky zase k tým palem, teď to mám takový zamotaný, říkám, jsem půjdu rozhozený z toho výpadku. Nějaký hacker. Tak my jsme vlastně začali jezdit na Pálavu tenkrát, no, začali ty první informace, že jo, ale tamhle tohle, tak jsme tam přijeli, úplně poprvý tenkrát, úplně vykulený, koupili jsme si tam hostovačku tenkrát, teď myslím, že jsme byli na Pěce, někde ve Strachotinu,
tam se nám to nějak nelíbilo na těch schodech a že bychom chtěli chytat na té šestce tam u závory, tam byl takový karavan, tam nikdo nebyl, že jo. Tak jsme si jeli koupit vlastně na zpracovnu zase jiný povolenky, jsme na to koukali už co, jsme věděli, že se nám nesmí jakoby vyvážet na Fabii, na což je vole Tereza, že jo. Laminátová, která je sotva pro jednoho, na tož pro dva. No a teď jsme přijeli vlastně jakoby tý závoře, tam nikde nikdo, prostě nikdo není, že jo. Tak jak žádný nějaký byli, že jo, jsme věděli, jako co se tam smí a nesmí. A říkám, tak jako co, no tak jako, tak jsme tam bez echolotu, bez ničeho, co, tak jsme tam prostě jako nahodili, že jo. No a vzadu po nějakých 150 metrů dál, vlastně ve vtoku do vrat, se ukazovali ryby, že jo. A nám na té mělčině ne, protože tam je obrovská mělčina, že jo. Ale ryba se tam dá chytit samozřejmě. Teď nás nenapadlo nic jiného, než si vzít ten prut. Od toho karavanu od Baku, jako, no bylo podle silnice, víš co. Takže jsme šli podle silnice, vzali jsme to, přes ty vrata jsme to tam prostě někam poslali, no a šli jsme zase zpátky. No, samozřejmě super. No jo, ale přišel záběr, no a jak jsme to měli ten pichtel a ten oblouk, že jo, tak tam byl samé mraky bordelu. No, tak záběr sice byl dobrý, ale jsme to ryba nebyli schopni vytáhnout. Tak co, tak to byl jeden, druhý, třetí, kam no nic, tak jako už je skoro večer, ještě bylo teda jako světlo, tak nás nic jenom napadlo, než prostě zjít tu Terezu a jít si tam pro tu rybu, že? No. No a když jsme se vraceli, tak už tam stáli po rybní a už nás sejmuli, že? Takže jsme tam nevydrželi vlastně ani půl den, jo. A to tenkrát prostě nás, tak ani možný, co, to musíme nějak vymyslet, ne? Tak byli domů, že jo, těch papírech sebraných, no a za 14 jsme tam měli zpátky. A vybavili jsme se na to, jak vyřešit tohleto, jak tohleto, jo, s plovákem, tak jsme řešili tenkrát plováky, že jo. No, tak jsme to tam měli zkusit, samozřejmě jsme tam zrovna trefili nějakou blbou dobu, že jsme tam chytli prd, jo. V tu chvíli jsme se tam seznámili ještě s jedním moravákem, která chytal karpěgu, chytal ten kluk potom nějak, nebo a ten nám zase doporučil sedmičku. Jo, sedmičku pálavu. Tak jsme začali jezdit na sedmičku, jezdili jsme tam, jak se to tam jmenovalo, nejedno, byl tam takový rákosový, jako ostrůvek, uprostřed rákosí, byl to tam kousek na koryto, no, a tenkrát nám tam jezdilo samozřejmě jedno místo, jo. Takže kdo si na něj sednul, tak ten tahal, ten druhý na ně koukal. Tenkrát ještě jako, nevím, jako přeskušený. No. Tenkrát se nám tam povedly neskutečné ryby, snad nějakou 22 nebo 23 tam chytil, ale ještě tenkrát nějaký jako ty 18, 17, jako bylo jich docela dost tenkrát na tu rybu, jako nebylo to nějaký nesmysl. No a do toho jsme se začali zase zajímat ještě o pětku, že jo. Mm-hmm. Ze Strachotína tohleto, že tam prostě jo, dobrý, tenkrát jezdili kluci od Karla Nikla, to už chytal, Kachna chytal na Karla a Peťa Šimoníš tam jezdil hodně, jo. Tenkrát měl ještě Peťa, tenkrát měl bílý čluny, Quicksilvery. Do dneška nepřekonatelný člun. Jo, a ho musel mít taky tenkrát stavně. V té době stály 35 tisíc, myslím, ty čluny, jo. To prostě, co na to šetřilo. Masakr. Nesmysl, jako jo. To byly hrozný peníze, jako v té době. No. A tam jsme pak taky začali jako jezdit, jo. No jenom, že samozřejmě tam se to vozilo do těch sadů a takovýhle. Tam jsme z začátku taky hodně jako ryb ztratili. No, a jsme spekulovali vlastně, jak to udělat. Takže nejdřív jako olova, nějaký matice kovový, odpadávačky a takovýhle. Jo. Ale to nám úplně nefungovalo. A mě tak nějak potom tenkrát napadlo, což asi možná spousta lidí ani neví, že jsem vlastně vymyslel. My jsme nevymysleli podpadávací věci, jo. To jako bylo známý v tenkrát, že jo, olova nebo to, nebo všechny zátěže. Ale mě napadlo tenkrát, protože víš co, olovo dělat, neměli jsme formy, bylo to jako docela drahý, potřebovali jsme nějaký těžší věci, což jako třístovka nic neřešila tenkrát. Tak mě tak napadlo doma, já jsem seděl a říkám, bylo by to šlo třeba do gumičky, že jo. Já jsem zaběhl do díly, tam jsem vzal duši, stříhl jsem z toho proužek, navlík jsem si to na kámen a říkám, ty vole, tohle to funguje. No a jak jsme tam jeli, tak jsem byl vybavený. Jak jsem jako v dětství jezdil na ten písáček, ne, tak tam prostě ještě těžili. A tam měli obrovskou, ale já nevím, 15 metrů vysokou hromadu prostě těch krásných, hladkých, kulatých křemenů, ne, takových těch půl kila až kilo.
tak to išli tam mezi skýblem a tam jsme si vždycky nabrali a jeli jsme na pálu skýblem a kamen. No a dávali jsme to vlastně, ani jsme nepoužívali závěsky, nic, já to dám, jsem to dával rovnou jenom do karabinky, jo, kterou jsem měl přivlíklou vlastně navlíklou na obratlíku, takže nepotřebovali jsme závěsky, nepotřebovali jsme nic, jenom prostě karabinka v obratlík, na tom návazec, jo. No a chci jsme to zkusit, jo. Tak dobrý, všechno super, pak ale zase další problém. Ryba zajela do vásky, jo, a teď co s tím? No tak, přišla na řadu tyhle kotvička. Jo, taky jako byly vyprošovací tyče, Maďaři mají prostě tyče, jo, ale nikoho nenapadla kotvička. To je taky jako taková věc, kterou jsem ukázal českému národu asi já, no, pravděpodobně. Husté. Třeba v gumičkách to vůbec, jako jo, to dneska ty kluci jako nic nevymysleli, protože všechno vymyšlené. Samozřejmě dneska jsou zase jiné věci, jakoby odpadávací závisky, jo, v té době nic nebylo, jo, to prostě nás ani nenapadlo, jakoby tenkrát, jakoby, ale gumička, víš co, hlavně se to nemotalo, vypadlo to, vždycky to vypadlo. A hlavně jsme potřebovali těžší věci, než nám prostě umožňovali olova. Až dneska postupem času vidím, že to olovo jako taky není úplně fér jako do té vody, no, jako, nemyslím si, že to je úplně nějaké jako truser, ale jako, když nemusím, tak tam prostě nedám. Ano, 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 jasné. A tím, že jsme vlastně jako špatný přístup k penězům, takže jsme museli prostě koukat i na ty peníze, tak jsme se snažili prostě za co nejmý peněz mít co nejlepší výbavu, že? Hej. No, no a tam přišla na řadu vlastně Maruto Ečko tenkrát, že jo, to prostě to drželo, to bylo, když se vemeš na karabinu a už neměli šanci, no a tam vlastně v těch stromech my jsme tenkrát byli schopní z 10 záběrů prostě 8 proměnit, vyndat ty ryby. Se vyndali super. Spousta kluků prostě tam vytáhli jednu, dvě ryby. Tenkrát ještě jsme nevěděli, že máme prostě stát nahoře a prostě tu rybu rvát ze zora, že jo. A taky tenkrát tam prostě ten bordel byl mnohem víc, než je tam teď, že jo. Teď je tam teď, jsme to tam vystříleli, já nevím, před x lety, jo, udělali z toho takovou jako ne planinu, ale už je to tam mnohem čistší, než to tam bylo tenkrát. No a tam máme vlastně první naše největší ryby, ho tam tudy, jo, jakoby, a tam jsme jezdili x let, chytali jsme právě na Karlika, že jo, pak i nějaká lehká spolupráce tam s ním byla, na nějaký slevy, vím, že jsme hodně používali SBS-ko, frankfurtskou klobásu, pak myslím, že měl možná i nějakou olihy nebo něco, nebo to pak už měl možná Kučera, magickou úlheň, to už mi kecal. Je to už hodně dávno, jako ono se to nezdá, nevypadám nejhůř, ale jako už jsem něco zažil v životě. No, tak to byly takový naše nějaké začátky. Ta pálava, tam jsme se seznámili vlastně i s Davidem Mariskem Mardou, jo, který vlastně mě, tam jsme se hodně potkávali s klukama z Prahy, Petr Šimoník, Kachna od Karla, že jo, jestli pamatuješ, Kachnu ještě čítal. Tenkrát pamatuju, když tam učil chytat, možná chytá na Karla pořád dál, už se mi úplně vypadlo jméno, jo. Ale on byl nějaký trenér v Rakousku tenisu, kurva. Richard, říkám to dobře? Nevím, jo? Nevím, koho myslíš. Hele, je to kluk český, v Rakousku trénoval tenis. Tenisky nebo to, a mám ho i jako na Facebooku, jako jo. A tenkrát si pamatuju, když tam Kachnal tam učil chytat ryby úplně v tom začátku. A on měl samozřejmě záběr, že jo. A Kachnal úplně, jako je, on byl takový své rád správnej. A vím, že Richard měl záběr a šel s ním ten po těch schodech dolů. Ne? A Kachna na něj říkal, Richard, co jsem ti říkal? Nahoru, dělej! No tak samozřejmě, když doběh nahoru, jak o toho kapra přišel, že jo? To byl takový smutný chudák, tomu tam dával sledovku, ne? Jo. A já myslím, že ještě chytá stále na Michal, na Karlika, že tam myslím, že tam možná, nevím, jestli tam nějaká spolupráce, asi ne, ale jako, co tam bude. Mm-hmm. To bylo jako správný v té době, že jo. No kdo tam ještě, jakoby to. Samozřejmě tam jsme začali i jako i zavážky, že jo, delší, za což nás spousta rybářů, co tam mezi na vodu jsme měli moc rádi, což se dneska ani nedivím, měli mě tak rád namlátit držku a mohl být klid, jenom, že mě plákala taková to. Víš co, Peťa Šimoníš tam prostě tahal ryby z 500 metrů, jo, říkám, jo, tak když on je tahá, tak mi taky, že jo. No ne, že bych byl jako průkopník, nebo průkopníkem jsem v těch vážkách asi byl trošku, ale přece už to dělali lidi přede mnou, jo, který nám to jako trošku dali ten směr a no, paní Švedle, tebe seděli lidi a chytají na 150 metrů s vodozem a ty hodíš 80, no tak jsi tam do počtu, jo. Hej. No, tak pak se začalo vyvážet, pak spousta lidí začalo vyvážet, že jo, no tak
až to skončilo někde tam, kde to skončilo teď, no, ale to byly úžasný, úžasný roky, jako, když se s těma klukama pražákama, když tam byli prostě vypáskovaný na těch schodech, jo, teď cíl motorák, on to třeba uřízlo, jo, i hlásy čili mítali vzduchem, čluny tam mítali po světrech, prostě po skalách, jo, teď mi záběr, teď jak jsem ti vyprávěl o té laminátové Tereze, jo, to je prostě laminátka široká, 2,20 nebo něco takového, neskutečně malýho, jo, dvě lavičky, no a my třeba v metrových vlnách ve dvou bez vést, s elektromotorem, nebo i na pádla jsme tenkrát, protože jsme na linii elektromotor pořádně neměli, že? No mají na pádla jsme prostě jeli v noci v metrových vlnách, jak dva debilové prostě zdolávat, někam kotvičkovat, jo, 500 metrů od břehu, jo. To je šílený. Masaker. No, ale přijeli jsme vždycky ryby, jako, jsme byli mladí blci, no, jako, jo. Jo, říkám, no, a pak tam jsem právě i s tím Davidem Mariskem, Mardou a Marsip, to byli takový pro mě průkopníci lovu ze člunů. Jo, protože samozřejmě na té pálavě tenkrát všichni, jakoby, no, všichni. Mělo pár lidí, tam měli takový ty plechový velký lodě, nebo prostě, no, a jezdili tam na dravce, chytali všechno ty lidi, no, a právě tyhle ty dva kluci začali si pořídit takový laminátky, okouly, takový ty dvoumístný, udělali si na to přístěžky a tenkrát, protože Mardu to táhl hodně do Maďarska, jezdili na Balaton hodně už tenkrát, jo, tam chytali ale malý ryby, už chytli 13, 15 za ten týden nebo za tu dovolenou, co tam trávili, tak to byl obrovský úspěch, samozřejmě, že jo. Ne, že by tam nebyli, ale tenkrát se tam lovilo sítěma, takže ty velké prostě tam neměli šanci. Jako teď. No a ty právě jezdili třeba Peleške, jo. Mluvím, jo, říkám to dobře, Peleške bylo taky, to je tak, to zarostlo v maďarský jeze. Ano. Tak tam jezdili, tam právě z začátku chytali z těch lodíček, samozřejmě Marda byl tenkrát už chytal na Karla Nikla taky, to byly jakoby vůbec Niklovci, jo, tam pak i nevím, jestli Karel, ale Rick Mommers tenkrát tam si majel asi, já nevím, rok nebo dva roky na to, tam prostě stavili nesmysly, prostě stojany ve vodě, jo, mezi těma kůlama, jo, tenkrát jsem viděl nějakého Hagora na nějakých barelech, tenkrát tam stál ve vodě, jo, ty šílenosti. No a mě to v tu dobu taky prostě hrozně nakoplo, jo. Říkám, tyhle, to tady musím v půlnoci vytáhnout, jo, co já budu dělat, jo, na ty pálavy. No tak mi se ho nenapadlo, když jsem v půlnoci sednul do toho na fukováka, jel jsem před vrata, tam jsem si vykotvil na dva, dělal jsem si nějaký dekotvy s blíkama betonovejma. Lez jsem si do toho člunu, kde jsem měl jenom spacák, prostě nějaký základní věci a potom jsem prostě takhle někam hodil, jo, položil jsem si do toho člunu vedle sebe a čekal jsem, až se mi rozcvrčí cvrček, že jo, jako na navijáku. No samozřejmě se rozcvrčil, že jo. No, a teď takový ten souboj, že jo, podebíračka, jako desítku, jako nic velkýho, ale prostě to mě taky dalo takový impuls, prostě padlo v té lodi, že jo. No a od té doby prostě jsem vyzkoušel mraky člunů, teď už vlastně mám i druhou laminátku, no, teď už dokonce jsou mezi i senátoři, jo, takže jako, a vlastně můj vlastně moje sezona, když nejedu po závodech, nebo občas takhle si neskočím někam ze břehu, jo, nebo když mám aspoň ty dva dny, tak prostě strávím na lodi. No. Lodě. Mm-hmm. Už vlastně takhle x let. No. No a pak vlastně, to už vlastně se blížíme k tomu roku 2005, 2006, že jo. Tam už jsme nosili i trička Karla Nikla, že jo. Už to bylo jako, jsme jako skoro testéři, že jo. Tenkrát to bylo něco, že jo. Jsme měli Karla Nikla SBS na tričku, jo. Protože jsme se v tom... kde jsme byli hvězdy. Samozřejmě už byla nějaká propagace na mrku, už byl tenkrát mrk, že jo, takže Aleš tenkrát, já jsem neměl nic takového, ale Aleš nás tam trošku propagoval. No, pak nás tenkrát oslovili kluci Rybolov Norsko, nějaký Michal Simčo. Mm-hmm. Nebo mě teda ne, já jsem byl až ten druhý, takže komunikoval vždycky s Alešem, samozřejmě. A že by s náma chtěl, že točil nějaký videa, že by s náma chtěl natočit video, prostě. Nám za to něco sehnali, tenkrát Zdeněk Vašek tenkrát vyráběl, vlastně byla značka DOC, jo, oblečení pro ty tašky tenkrát. A že by nám za to jako něco dali, že jo, víc. To bylo nějak, to se nějak uplalo, myslím, 2.5 nebo 2.4, něco takového, 2.4, 2.5. A už na to, na ty čísla, jako si nesem moc dobrý pamětník. A tak my, že jako jo, vy, jako proč ne, no, tak se upeklo, vlastně upeklo se to někdy v zimě. Se to možná nebylo i na nějakým kaprazkým srazu dokonce, člověče.
pretože tenkrát na to bola... Byli kar kluby? Kar kluby nejaké byli, ne? Byly chlastací akce kapraský na Sečí tenkrát. Brutál, ako. My jsme se sešli já, Dufek, Tomáš Blažek, Honza, Karkiller. Ty jo, to musel být masaker. Kluci ze Sportkarpu, no tam vše, tyjo, tam to byly hrozný řezby, jako jo. My jsme se vždycky zežrali pátek večer prostě do 4, do 5, do rána prostě uklízečky křičely, škody, to byly hrozný zvířata, jako tenkrát. No, jo, a ráno prostě tam začala nějaká výstavka, nějaký povídání, jo, a úplně zlomený, všichni úplně vyřízený, jo. A vždycky jsme se na to každý rok hrozně těšili na tyhle ty akce, to byla pecké, jako tu. Tenkrát ještě, jakoby, víš co, žádná závist, přáli jsme si, bavili jsme se o tom, jo. Jako byla to hrozná prdel, jako tenkrát. No, a jsem odbočil teda vlastně k tomu 2.4, 2.5, když nás musel kluci zlubo v Norsko a že by chtěli natočit s náma nějaký jakoby film o rybaření. A v tu dobu vlastně už Michal měl nějaký film točený, už asi jakoby, už se rozjíždělo jakoby Mikbajs, ale ještě to nebylo ofiko nějak na linku. Nebo bylo. Možná, jestli se mi to už nepletá. Možná už Mikbajs už bylo, když jsme začali natáčet. A nebo to bylo, když Michal nás oslovil, když nás Michal tenkrát oslovil s Alešem, že vlastně chce rozjíždět firmu. Mm-hmm. My jsme jako nebyli pod nikým, že jo, jako oficiálně. Jakoby. Takže jsme chytali na Kavníka, protože to měl jako hodně dobrý, když jsme spokojení, tady jsme na to nesmysli. Tak, ale byli jsme přece, protože jsme Boleslaváci, Michal z Boleslavě, jsme prostě kousek po sebe, že jo, takže jsme se jakoby v kontaktu. A vím, že tenkrát Michal, já trochu odbočím, jo, teďko, abych to měl trošku v pořádek. Vím, že tenkrát Michal si nás pozval do jedné hospodky v Mladé Boleslavi, do Josefáče, tam ta hospoda vypadá po 20, no, za komunistů, tam nejlevnější obědy, tam se dá snad koupit oběd za 50 korun, protože, jo, jako i pajzl. A vím, že tam si nás tenkrát vzal, prostě na kafičko, a tam nám vlastně oznámil, my jsme takhle jako nějak tušili nebo věděli, že už něco takového bude a že rozjíždí firmu kapraskou. Zatím při práci, samozřejmě on byl jakoby zaměstnaný, on má v Škodovce, dělal někde v kanceláři v Čisaně, jo, a při práci vlastně, že rozjede firmu. A nás poprosili, jestli bychom teda ho jakoby, jestli bychom s ním spolupracovali, jestli bychom ho propagovali, tam nám tenkrát slíbil, že když jako něco bude mi dobře, takže my se budeme taky dobře. No, a celý se to nějak tohleto rozjelo, samozřejmě Michal začal vyrábět kuličky, jakoby už měl svoje recepty, myslím, že taková magickou oliheň, jo. Ale my jsme šli na ty první výpravy, protože jsme byli zvyklí na toho Karla a toho Frankfurta, který nám prostě dával nesmysl, jo. Tak přece jenom jsme jakoby lehce přednostňovali ještě toho Karla vždycky na ten jeden prut, jo. My jsme si zvykli, jak, nevěděli jsme, jak to bude, víš, jako ta důvěra chvilku trvala. Ano. No a v tu chvíli nás právě oslovili i ty kluci z toho Rybovhorska, že s náma chtějí natočit film. Jo, a jaký máme plány na tu sezónu a takovýhle, no a teď vlastně se to rozjelo celý jako ve velkým. Michal, tohleto, teď vlastně nastalo to jaro, tam jsme jezdili na tu Pálavu, na tu Šesku, tam se nám docela i dařilo. Vím, že jsem tam jako neměl, zrovna v tomhle filmu, vím, že jsem tam jako nechytil dvacku, měl jsem tady 1950, 1970, jo, opady jsem třeba na Marku viděl kluci, co tam byli třeba po nás, nebudu je radši jmenovat, ale prostě řekl bych, že chytali menší ryby a to bylo 21, 22 a říkám, že jako, si dáte prděle, tady vytáhne, vole, za 4 dny 5 kaprů mezi 18 a 20 kilama a oni chytnou si ryby a všichni si ryby přes 20, jako. To bylo vidět, že ty ryby prostě to neměli, jo, že si prostě přijímali věci a prostě byli zajímavý tenkrát. A já jsem byl, už tenkrát už jsem byl takový jako velký odpůrce tohohle z toho, že prostě proč já bych si měl hát do držky, jako že abych byl slavný, že jsem chytil 20, že jo. Jasné. No, prostě pro mě ryba 1990 je furt ryba 1990, jo. To není 20. Jo. Takže proto já i v životě nemám jako úplně brutální nesmysl jako kapudu přes 20 kilo, protože když to vidím někdy, tak spousta kuku prostě jako se toho nebojí. No. Přidají podložku, přidají sák, jo, vůbec to neřeší, jenom aby byli slavní, jo. Což jako ve finále žijou sami sobě, ne? To je ve finále. Přesně tak, klámu sami sebe. Ale
zase jedeme dál teda. Takže tam vlastně jakoby se rozjela ta sezona, že začalo se natáčet, do toho najednou přišly první kaprské závody, myslím, že bylo jaro zrovna taky, myslím, že to byl květem, přišel Lubo Žabčík, tenkrát přišli s Tovačovem, tak první kart maraton na Tovačově, a my, po závody, pojedeme závody, po první životě. Že? No, takže jo, tak proč najednou? Takže pojedeme s Alešem. No a najednou se do toho připrděl Michal, že by chtěl je taky, že jo. No tak to dopadlo tak, že vlastně oni dva se dali dohromady a já jsem chtěl je taky, že jo. No tak jako si seženil. Tak jsem si tenkrát sehnal z Výburka Leoše Zápotockýho, tam má nějaký krám, v té době taky výborný rybář, kapras, jo. Trošku křivej, ale to nevadí, to jsou zase jiné věci, to jsou soukromí. A takže jedem na to, Vaťov, no. No, přijeli, že jo, tam sláva, takovýhle, první závody, já budem chytat, co budem chytat pískou, no, co, si šel mi čistá voda, plná trav, což v životě nechytat. No. Takže jsme si vylosovali nějaký místa, my jsme se obcházeli, samozřejmě chtěli jsme tadyště, kde byla plná, tady byl plný ryb, a štěstí tam si sedli nějaký borci, tenkrát s karavanama, tady tam bečky piva, prostě kalili jako blázni, zaplať pámu, jo. A my jsme se tak jako rozprostřeli po té pískovně, no, začal závod, jsme nasadili tak nějak to co umíme, tak to jsme se naučili jakoby chytání pod dřem a takovýhle, takže jsme to vozili přece vlastně z té špičky jedný, já jsem byl na té špice, ale se tomu tam jmenuje kipa, nebo. A z té špičky jsem to vozil vlastně na druhou stranu vlastně no, takového pařezoviště, kam foukal vítr, kde se to kalilo, víš co, a to já jsem byl naučený i z proboských, nebo prostě jsme to vozili pod větve, říkám, tak co já tady budu na 10 metrech rybu. Já to můžu chytat u břehu. No jak jsme takhle začali dělat, samozřejmě na kameny, odpadávačky, no a ono nám to šlapalo. Hmm. Michal, ty jsme byli na Trianglu tenkrát. Tam, jako, Michal tenkrát věděl, jako, co to jako dělat. Naštěstí tenkrát ještě nebyla taková konkurence v tom závodě, víš co. Hmm. Bylo tam spousta závodňáků, ale bylo to takový, hlavně to bylo na zkušenou poprvé, de facto, jo. Ty závody už tenkrát nějaký asi byly, ale nic, jakoby, ono to i se mělo být jako mistrovství republiky, nebo co to mělo být tenkrát, nevím, bych možná lhal. A no a tam no, to zašlo jezdit, že jo. No, že nám to jezdilo jenom v noci, no. Tak tam chodili porybní, nebo porybní rozhodčí, vám tam někdo ty ryby na břehu napichuje, říkali sousedí. A říkali, no, tak ať to říkají, no. Tam mám asi manželku na té straně, ale mi tam napichuje kapel, že jo. Samozřejmě naštěstí pak se to otočilo a šlo do vrátí cezny, takže viděli, kam to vozíme, co tam děláme de facto, jo. No a tam prostě jakoby týmy Migbite jsme to tam trošku seřezali jakoby no, tenkrát. Asi díky tomu, že tam nebyla taková konkurence, jako je dneska, že dneska už to není vůbec žádná sranda, ale tenkrát prostě jsme ukázali to, co umíme, že chytat ryby umíme, že nejsme jenom prostě to odvíst někam, nakrmit a čekat, jo, prostě aktivní chlov. No a vyplatilo se to, no. Michal to tenkrát vyhrál, jsme vlastně závodili pak s Michalem mezi sebou, my se jí volali. A já jsem řekl, že jim to jako zadarmo nedám. A Michal jako, že bylo v zájmu jako firmy, bylo lepší, kdyby vyhrál on, že jo. A říkám, tak se snažte. Jo, já ti to zadarmo prostě nedám. Jako. A je mi úplně jedno, jestli jsi šéf firmy, nebo až ten druhý. Jo, naštěstí teda jako nám to nevyšlo, jo, takže nás je řezali. A i mi bylo trošku do breku tenkrát, se přiznám. Mě to jako mrzelo, že jsem ho nedal. Že já jsem jako, víš, byl jsem tenkrát mladej, nebo mladej, mladší, jo, a já jsem prostě touhu prostě mu ukázat, že já ty ryby chytat umím. Jo, že prostě já, jo. No a tenkrát vlastně přišel tenhle ten úspěch, že jo, jako první druhý místo na Tovačově, což bylo jako, zašlo by jako boom, že jo. Do toho byly nějaký výpravy, ryby se dařilo, jako fakt, jako to byla sezona jako na jednu stranu snů, jo. Kam jsme jeli, jsme nachytali nesmysly, jo. No a pak vlastně přišel podzim. Ne, ještě ne, to bych ještě předháněl. Léto mm-hmm. A jeli jsme na pád. Jakoby s cestovkou, tenkrát s Alešem, tenkrát nějaký Láďa Vydršperk z Plzně nás tam tenkrát vzal a měl s sebou ještě dva Slováky. Myslím, že bychom měli dva Slováci. Jeden nebo dva určitě. Měli jsme na dvě party, jo. A jeli jsme tam na slunce. Tenkrát, jo. No a tam jsme potkali toho jednoho kluka ze Slovenska a pak nás jsme si dali borovička, takový pokecali jsme, jsme si docela padli do oka. Jo, a tam on vyprávěl, že mají chatu na jedné pískovně.
na Jižním Slovensku. A ja, tyjo, abych jel na Slovensku. Tak přijďte, a on to tady zařídí. Tak to se vrátili z pádu, ale nevím, třeba za měsíc. My jsme tam měli podívat s holkama, tenkrát s manželkama, myslím. A jeli jsme k němu na tu pískovnu. Já si teď asi říct, kde můžu, to byla Vojka. Se kvůli Gačíková, pískovnovaná, tam bylo víc. Jo, a teď tam, prostě ukázal, jak jeho tata prostě na igelitovým odpadkovým pytli, prostě lisec, sekera v hlavě, a říkám, no, takhle tady chytáme na kukuřici, jo, teď v pařákách tam prostě se vařila kukuřice za náma, jo, připálená, to tam hrnuli prostě na tuny, no, takhle tady chytáme, jo, krásná příž, ale krásná, krásná voda to byla, že jo. Ano. To mohla by ještě dneska, kdyby tam nebylo to, co tam je teďko, že jo. No, a tak jsme tam byli jako v tom letě, jak jsme zkoušeli chytat, samozřejmě něco jsme chytli, ale byly to ryby, já nevím, 5-6 kilo třeba řeknu, malý na kukuřici jsme pak už jsme nebyli schopni udělat na kuličku záběr, tak jsme už pak jako skočili do kukuřice, na kterou jsme teda záběr udělali. No. A hrozně nás to tam nadchlo, víš co, jako. Ta krása, tohleto a ten kryt, tam ještě byly pár chaťáků, tenkrát to bylo takový jako ta jedna strana byla úplně volná, že jo. No a pak nějak za měsíc jsem tam jel já sám, myslím, nebo jsem tam jel sám. Byl jsem tam taky asi 2 nebo 3 dny, jo, ale už jsem tam měl s tím, že se tam 14 dní na to vrátíme, takže jsem měl s sebou, já nevím, řekl třeba 30-40 kg kuliček, jo, 2 dny jsem tam chytil jsem zase skoro prdlačku, jo, ale vlastně ten večer před volezem jsem zase vzal ty kuličky všechny a prostě jsem to tam, jsem viděl, že budem chytat, jsem to tam rozklenil. No a odjel jsem. A 14 dní na to jsme se tam vrátili i s klukama s kamerou, že jo, jako něco natočíme, tam by se dalo něco chytit. Máme to připravený tak nějak trošku. No a přijeli jsme a vyvezli jsme to tam a de facto ani než 24 hodin. Tam to šlo brát a pak jsem tam chytil vlastně svůj ještě nedávno něco jako na ten leží životní osobáček. No. Šupika 24 něco. Tenkrát to bylo i na tom videu, všechno bylo vidět. Jo, nějaký 18-19 kilo, kde jsme tam pochytali tenkrát úplně krásný holisce, úplně jakýho dokonalýho, jo. Takže tam jsme se jako pěkně zachytali. No a pak vlastně přišla hned na to, asi 14 dní, přišla první šírava, ještě nultá. Myslím, že tenkrát taky pořádal žabáci tenkrát, myslím. Nebo nevím, kdo to tenkrát vykecal. Ale taky myslím, že to měli prostě žabáci tenkrát. Mm-hmm. No, přišel nultý ročník šíravy, se chytalo vlastně jenom ze strany Pálkova. Já nevím, jestli nás tam bylo 30 týmů, nebo ani ne, možná. No, a já jsem si tenkrát vylosoval. Tam jel Michal, tam jel taky s Alešem, já jsem tam jel vlastně s klukama Věprachickýma, tenkrát jsme se nějak zčuchli tam kluci z Benátek. Já jsem taky potřeboval někoho k sobě a už jsme jako byli znali vývážky a všeho, ale nevěděli jsme, do čeho jdem, že? No, jsem si vlastně vylosoval Kamenec, co je poslední místo, ale tam se jeden tým nezúčastnil a ten si znovu měl vylosovat si tu krajní místo. Já jsem měl Poron. Ano. Směrem Medvědí hoře. No a byl tam takový, jako byl tam Vlado Žubor s Ivanem Fabiánem, tam tenkrát chytali. Jirka Pacovský s Tomášem Blaškem, ty si vylosoval Pálkov 1. Jo. Jako, nebylo to tam jako úplně jako u amatérech, jako tenkrát. Tam jako byli Peťa Duc tam tenkrát chytal, myslím taky kdo tam ještě byl. Abych na někoho nezapomněl, abych ho nenaštval třeba, nebo to. Ale bylo nás tam jako hodně. No a začal závod, jo. No, první noc, nikdo nic. Druhá noc. Měl jsem záběr, myslím. Já nebo Milan, to už jedno tenkrát. Prostě jsme udělali kapra, bodovanýho. Kam ty jo, bomba. Druhý ráno jsme se zbudili, jsme byli jediní, jo. Pak jsem tam, myslím, že tam dokonce i Kajaniku tam tenkrát byl, že tam chytal ještě na vodhoz, zkoušel to chytat z vodhozu. Jsem tenkrát nevím s kým, nevím kecal. Možná, že tam, jo, ten tam byl taky určitě, tam Kara tam byl taky tenkrát. No, no a vlastně běh závod, vlastně v pátek před koncem, v sobotu to končilo, v pátek odpoledne, my jsme vedli asi se 4 bodovanýma kaprama. Za náma byl, myslím, dokonce Vlado s Ivanem tenkrát. Měli asi 2 ryby.
Jo, měli jsme zprávy z Pálkova 1 od Jirky Pacovského, jako měli hodně záběrů a že tam všechno uřezali nebo co. No a pátek odpoledne přišla velká bouřka, velký vichr, který nám poukal do zad. Samozřejmě, jak se to začalo karbovat, tak my jsme udělali jeden nebo dva záběry rychle. Jo. Jednu rybu jsme vyndali a pak jsem ještě snad nějak jel tam rychle zavíz v tom větru brutálním, jo. Že jakoby třeba 200 metrů od břehu bylo ještě závětří, pak už to pomalinku nastupňovalo a když jsem to potřeboval na těch 500 metrů položit, tak už jsem tam skákal, že jo. No a vím, že tenkrát jsem to tam ves jako jenom za montáž, že plut byl na břehu, že jsem to nedal nic prutem, jel jsem sám, prostě jenom v trenkách, přivázali k lodi s elektromotorem, obyčejná 60-ková baterka, tenká olověná, jo. Já už byla napůl vypitá, říkám, jo, to dám na pána, prostě dojedu, jo. No, takže jsem to tam takhle vyprsknul, že jo. V tu chvíli Ivan s Lubem chytli kapra, asi možná i největšího. Já jsem do té doby měl největšího kapra asi 8 kilo a oni chytli nějakou 10 nebo 11 kilo největšího kapra. To mi tenkrát sejmuli, mě s tím, No a v tu chvíli vedle nich nějaký záběr byl, Poláci myslím, že měli záběr, jo. No a chtěl to tam zavíst. No, tak je, ale jenomže oni byli nějaký údajně, byli přivopilí. Teď měli ještě člun jako nestandardní, úplně na tyhle ty věci, měli nějaký prostě to síhovka, nebo jak se to jmenovalo tenkrát. Tak tam jel, nabalený, údajně to měl by i jako hasič, nebo co tenkrát, jako zaměstnání, takže, ale byl připitej, jo. No a ten se tam v tu chvíli převrátil. Že? A v tu dobu já vlastně jsem byl pokládat tu svůj montáž a když jsem se jako vracel proti tomu větru, jsem stál na místě i s elektromotorem, no a v tu chvíli jsem utrhl i pádlo jedno. Jsem ho vytrzal havlinky. Ale naštěstí bylo jakoby teplo, bylo teplá voda, všechno. No a tam vlastně se odehrávalo. Vlado chytli kapra velkýho, vedle nich sva chytli kapra, jak se to začalo. No a ten Polák se cvakl, že jo. No a v tu chvíli, když já jsem se vracel, tak vlastně od nás vyjížděla vlastně záchrana, tam prostě vedle nás bylo molíčko, kde byla záchranná skala. A v tu chvíli ona vyjížděla. Že? No a já jsem se prostě s jedním pádlem, jak Indián prostě ve předku s motorem, jsem pádloval vlastně k Medvědí hoře bokem, protože jsem musel po vlnách, proti vlnám to nešlo. No a tam jsem vlastně takhle dojel, no a v tu chvíli, když jsem se dostal až na břeh, asi já nevím, po půl hodině, asi čtvrtě hodině, jsem se dostal na břeh, tak tam pro mě přijel tenkrát Aleš Mondlíků s Michalem, a říkám, co děláte? No my tě jdem zachraňovat, a říkám, tak jako, vidí, že ne, že jsem v pohodě, jako jenom jsem mu tak pádl, tak prostě jsem to potřeba nějak vyřešit, jo. I kdybych se měl nechat odpokl na druhou stranu, tak jako v pohodě, v klidu. No, a on buď v klidu, už je stejně po závodě. Se tam cvaknu Poláka a asi se utopil. No, tenkrát vlastně ten závod skončil předčasně, vlastně v pátek. Asi díky němu jsme to tenkrát vyhráli, protože by nás asi Ivan s Ledem, aby nás asi seřezali do rána. Jo, jak mu je země lehká, Kukovi po slivu, ale jako byl nezapovědný, no, tenkrát. Ty vole. Takže to byl takový podzim, to byl ten ročník Šíravy, vlastně než to vzali pak jako z Michalovce, že jo, Šafa. Pak jsme ještě teda pochytali v tom roce nějaký ryby. Skončilo vlastně natáčení, dal se z toho náš ten film, takový ten hodinu něco, myslím, že hodně úspěšný film, za který nám spousta lidí teda nadávalo, co nedivím, to byl být tenkrát. Což na jednu stranu jsme chtěli zviditelnit, na druhou stranu jsme neuvědomovali jsme si ty následky veškerý tohohle z toho videa jakoby a se, tak člověk nebral, že jo, sice už tenkrát už se ryby kradly, vozili se do soukromáčů, jo, ale ještě se to tak jako úplně neřešilo, jako poslední 10-12 let prostě, jako. No, pak už to jako jelo, že jo, no, to bylo rok 2005-2006, Mikbajt se vlastně rozjel. Já jsem taky takhle v zimě vždycky jezdil ještě do Španělska na ryby na Ebro. Já jsem to rád. To bylo jednu v únoru. Tam, že jsem propagoval poprvé jakoby úplně, tam jsem propagoval Mikbajt. Raketové fotky, kytarové fotky, kapra kytaru jsem držel. To vidím do dneška ještě, jo, že tam držíme kytaru. Jo, byla první, jo. No. Že jako my jsme tenkrát byli jsme tenkrát, měli jsme jet, to bylo taky, to jsme jeli já, Aleš, Roman Korda a ještě dva kluci v nás v Boleslavě, měli jsme domluvenýho Pavla Tomiho, že nás veme na Ebro, jako průvodce.
No, jenom, že Pavlík se nás na Sošku vykašlal, nakonec jsme skončili s Vláďou Vydršperkem, tenkrát jsme se tam právě poznali a to bylo taky nějak v té době. V tomhle tom, to, jsme to, to, měli, to bylo hodně, jako, jo, to nebylo málo. A tenkrát nás tam vzali na spodní přehradu k tomu Bandurovi, nebo se to jmenuje do toho kempu na Slunce. S tím, že každý den prostě vyjedou dva, tři na Slunce na horní přehradu, na Vábničku, no a dva budou dole chytat kapry. Že? My jsme tam zaplatili za rakety, tenkrát za Ečka, asi 400 euro, nebo 500 euro ubytování. No, že tam budem chrápat, no ale já jsem vlastně, když jsem nebyl na Sumcích, jo, tak jsem chytal dole pod kempem, jsem chytal kapry pod deštníkem, tak jsem vlastně i chrápal, jo, hodně jsem měl nahoře zaplacený hotel, všechno, no, tam jsem takhle já strávil celý týden, včera se mi i podařilo nahoře chytit Sumce, skoro do takového, tenkrát jedinýho asi našeho. No, tak jsme to brzdil každou zimu. Já jsem vždycky, když to nešlo tady, tak jsem, a teď jsem na 14 dní na Ebro, že jo. No, pak přišlo období, vlastně moje první rodina to nedala už, takže jsem mě opustili, de facto. Jsem tak chvilku sám, pak jsem jakoby, hodně jsem řádil, že jsem 14 dní makal, 14 dní jsem byl ve Francii, 14 dní jsem makal, 14 dní jsem byl ve Francii, jo, nebo prostě furt někde po rybách, jo. 20 roky. 20 roky jsem to pitlikoval. Krásný roky. Jo. Byl jsem na Kasu, jsem byl dvakrát. Byl jsem na Karamánách, jsem byl dvakrát. Byl jsem vlastně u Grenoblu jsem byl. Ne, u Grenoblu. Kecám. U Bordeaux. Pod Bordeaux jsem byl na té pískovně. Tam jak se těží ten plyn, nebo co tam těží, jak tam mají ty ropné věže. Tam jsem taky byl pár dní. No. Pak jsem byl ještě na pádu, několikrát jsem byl na kaprech. No a takhle se to vyvíjelo pomalu, že jo? Jako v jiný době, de facto, a nevím, že to 2.6, až 2.8, 2.9. Jsme takhle řádili prostě brutálně. No a něco bych ještě jako tam vyzvihnul. No to je hodně. No toto všetko, čo si hovoril, Rafan, a ještě ta pálava a to ty, ale tak jako to je pang jak svinia na tu dobu. Ale to, no to a vůbec, když jsme ještě začínali, jsme normálně chodili na jízeru, Boleslavy ve Vinci třeba, jo, to je prostě jízera, to je fakt to není moc kaprová řeka. A tam jsme normálně chodili každou druhou noc třeba, jo, normálně na pankáče, jsme prostě, měli jsme křesilko, Stujan jsme měl vedle křesilka, protože tam, když přišel závěr, jsem musel hned kloflout, jo, tak tam jsem měl čas. Tenkrát jsem měl, jsem si ukrat na vodě, šustákovej, dekovej spacák, jo, to byl můj nejlepší spacák tenkrát v té době, jo, nohy jsem si, měl jsem takový kufr na kolečkách, tam jsem měl všechny věci, nohy na tom, že jo, přikrytý do spacáku a kde jsem tam jel, že jo, bez nějakých bivaků, bez dešníků, lehátek, jako dneska, měl si vůbec nikdo, jsme nemají chrápaj na karimatkách, že jo, jako pod dekou, když chcelo, tak prostě jsme si přece hodili plachtu, to nebyly bivaky, jako na to nebylo, nebo ani nebyly vůbec, jo, pořádně. To... Tak ono tú dobu všetci v tých podcastoch tú dobu tak proste preleteli. A ty si to povedal teraz tak úplne dopodrobná, akože to si človek až teraz uvedomí, že vlastne aké to bolo vtedy a ty bolo, že aké to je dnes, že proste to je úplne niečo iné. Neboli sme tenkrát jeli s Michalem Vespešným se Sotíčkem, sme tenkrát jeli do Francie na Karamány, na jednu horskou přehradu, jestli ti to něco říká. Zivinice, tak já tam taky chytal, Zelenka tam, ne, jo, Zelenka tam tenkrát taky natočil nějaký pěkný video, bylo tam pěknýho kapra, tam tenkrát chytil tří toků, si pamatuju, tak jsme tam tenkrát jeli, že jo, naložený, prostě vozek, auto úplně narvaný, výbavou, jo, no, tenkrát jsme tam něco pochytali, ne, nic obrovskýho, ale jako pár kapru přes 15 jsme tam dali, no a přijde si zpátky tam dva nebo tři dny tam prostě hrozně lilo, a my jsme tam pak odjížděli a já měl tenkrát oktávku dvojkovou už. Ale bavíme se, to už bylo rok 27, 28, tak něco takového. Jak jsme to tam naházeli v tom dešti, ne? Všechno prostě do toho vozejku a do toho auta. Já jsem měl hrozně naloženou prdel toho auta, když ty skolky, stejně jako, ale to je nízký. A jeli jsme po takové asfalce a díky tomu dešti prostě tam padaly kameny. Ve velikosti cihly třeba, řekl. Jo. No a já jsem kličko, no a pak jsem tam jeden trefil na zadek. A Michal, ty vole, a říkám v klidu, to bylo vzadu, ona je vepředu, ne, to se jí se stalo.
No a dojeli jsme k nahoru přítoku, jeď, asi 2 kilometry, a jsme se koukali na ten rozvoděný přítok, jak se tam balí ty stromy a vysela veškerá tahle ta voda. No, my tam dali fotečky, videjko nějaký, sali jsme do toho auta, kde jsme jeli těma horskýma uličkama, cestičkama jsme jeli jakoby k Perpignanu, myslím, že to je. No a najednou jen z kopce a my udělali budíky, udělali brn. A já, ty vole, nejdem. A Soptík, teď jedem. A já, no jo, ale z kopce, ty vole. Jsme zastavili. A teď to bylo jaro, jo. Tam pršelo, sněžilo, zima, všechno důr, jediný suchý hadry jsme měli na sobě. A co teď? Tak já volal kukum do Čech do servisu, co by to mohlo být. Já jsem trefil na rzadek kámen a oni, no to já nevím, tyjo, to musí být něco jiného. No a tak jsme si zavolali tenkrát otávku, že jo, jako by přes asistenci, tak ty nás odvezli do nějakého městečka 50 kilometrů, kde měli auto značkový salon Peugeot. Tam nám to zapíchli, že se na to podívají, že to možná opraví tam. Ať se jdeme ubytovat do nějakého penzionku. A tady se, teď jsme tam jezdili prostě potřeba asi 200 euro na cestu tam a zpátky, pak si jezdil 200 eurama, že jo. Nějaký prach jako navíc prostě nebylo, bylo jako na naftu a na jídlo, jo? Na povolenky, jo. Nějaký 10 000 na účtě prostě nebyly, jo. Se směli prostě na nulu, jo. Takhle. A tam se prostě ubytovali, že jo, platili jsme raketu, ráno jsme se probudili, šli jsme do servisu a frajeři jakože jako auto na podvalu furt a jakože to ani oni a to nemají věci, tady se to, že nás musíme otáhnout do Perpině, no já říkám, no a kolik by nás to stálo. A oni nám tenkrát nějaké 250 euro řekli, myslím, jako nám to tam odvezou i s náma, no tak já říkám, ty vole, tak máme na výběr, že nás odvezou do škodováckého značkového servisu, to je jediná šance, že jak se odsaď dostat. No, už samozřejmě jsme řešili, že by pro mě přijela otávka z Čech, brácha tenkrát měl otávku, jezdili, jo. Říkám, ty vole, to tě vyjde dráž, tyjo, to bude hrozný, tyjo, zkuste to tam nějak to vyřešit. No tak jsme zaplatili 250 euro, oni nás vyvezli do Perpignanu, do značkovýho, že jo, to bylo předměstí, že jo. Tam jako jo, že se to upraví, ať se jdem taky ubytovat, že tam je fedíčka, kousek a za pár eček. Říkám, tyjo, každý centík sice počítávali, tak jsme šli do té fedíčky, no. Do jeden ráno jsme si zase vrátili do toho salonu, tam auto vyházený, víš co, po prutech nám tam šlapali, víš, jak jsme to tam naházali, tam se to špinavý, mokrý, to prostě narychlo jsme pospíchali, tak nám to tam vyházeli, no, najednou rozdělaná nádrž a já jsem urazil vlastně na čerpadle nádrž, že jsem urazil jednu hadičku, no. A já už to je viděl, a vždycky bych to opravil vteřinovým lepidlem a my jsme jeli domů, no. Ale oni, že ne, že to museli objednat, že to tady bude za 3 dny, jo, jim opravil bude stát asi 650 euro, A úplně, ty vole, půlka mý vejplaty, ty vole. No jo, ale teď jsme měli prachy, že jo. No. Převodem to by trvalo dlouho tenkrát, no, tak jsme potřebovali dostat nějak hotovost, jo, do Francie, do Perpignanu. No. Mezi tím jsme chodili prostě na kávičku do města, na koníčky jsme koukali do jedné kavárny, kde běhali jenom koňský dostihy, jo. K večeri, k obědu, k snídani bageta, to bylo všechno, maximálně kafe jedno. Prostě jsme jeli na doraz úplně. To jsme mohli přežít, no, tak jsme tam byli 6 dní vlastně v tom Perpignanu. Prachy jsme vyřešili, takže mě vlastně, otec mě poslal přes poštu, přes Western Union Bank, mě poslal do Perpignanu na poštu, nebo na jakoukoliv poštu, jo, takže jsme šli přes půl města pěšky, jo, no, to tenkrát nevadilo, do nějaký centrální pošty, kde jsme vlezli, tam ochranka, my zasraný, co, vypadali jsme jak Ukrajinci, když to řeknu blbě, tak tam hned na nás nastoupila ochranka, co tam jako chce. Jako, naštěstí Michal, jako on kdysi pracoval ve Francii, nějakého zahradníka nebo takhle, on cestoval docela, takže jako francouzsky trošičku uměl. Jo, to byla prostě pro nás pecka, jakože se to trošku domluvil za mě. Takže tak jsme vyřešili prachy, no, že jsme zpátky a po 6 dnech jsme to zaplatili a jo domů, tyjo. No, takže jako zážitky jsou, jako jí, hele, peníze budou, my nebudeme, jo, já říkám. Jo, jo. A takových zážitků mám mraky. Cesta do Španělska, tenkrát s Petrem Křikavou. Přijeli jsme v noci na španělsko-francouzské hranice. Ta přechod se měl Hankera, nebo tak nějak. Jsem natankoval, já jsem z Vartuchy řídil. Jeho tenkrát T4, že jo. No, věděl jsem moc dobře, co mám natankovat, že jo, diesel. Jenomže tam se musí jezdit zaplatit samozřejmě, jako v sobotu v půlnoci. Zaplatit a pak si můžeš natankovat. No tak jak jsem, že to nejde, tak jsem to dal zpátky, no a mezi nimi jsme kecali s klukama, když jsme měli 2 party a
A on, jo, už můžeš tankovat. No a já jsem samozřejmě ze svého benzíňáku, no tak jsem šáhnu po benzínu, no. Jsem mu dal plnou benzínu, no. Jo. A ty, co tam, teď na to zjistila, že jo, baba, na čerpačce, že jako, že nic, jako, že to tam ani neskoušíme vylejvat, nebo že nás volá policajty a tohleto, a jako, co máme dělat. A ona, tak já mu zavolám otávku, tady na druhé straně je servis, jo, tam naštěstí tohleto všechno funguje. No tak vlastně přijela otávka, ty nás odvezli na druhou stranu přes dálnici, ale to bylo asi 5 kiláků. Tam nás postavili, tam nás chodil Cetaus servis, jo. No, ale si počkejte do rána. To bylo někdy v půlnoci sobotu. Jo. Tam samozřejmě mrzlo, že jo. Konec ledna. Takže ty jako, jsme tam chrápali v autech, zmrzlí, nasraný, nadávali mi kluci, že jo, nějakou chybu drobnou. No, ráno na 9. přijeli frajeři, co potřebuje, a jako, se stalo tohle, jo, zatlačím do měsíc, co si nádrž, nalili tam nějaký aditiva, nalili naftu, zkásli mě o 250 euro a jeli jsme dál, no. Po celý noci, jako, to se spolu vyspali, jo. Ale kdo nic nedělá, nic zaskazí, jak to je. Ale to byla únava, vlastně, většinou tyhle ty akce my jsme jezdili prostě důr, že jo. Tady se sedlo ráno do auta, dvě ráno se bylo do Španělsku na Ebru, že jo. Ano. No, jako nebyl čas, trácet čas, prostě, jak já říkám. No, takové zážitku mám mraky. Jako. No to je husté, tyhle, ty tak žiješ tak okamihu prostě, že tyhle, no. Jo, že... jo, já žiju okamžikem, to je, jako ne úplně takhle, jako samozřejmě, ale to tak vypadá, ale já si ten život musím žít. Ale půlku života za sebou, nikdo neví, jak to bude dlouho, co se stane, vypůl jsem na nás obsáci zítra a můžeme ještě úplně jinak, že jo. Je to tak, no, je to tak, treba si to užívat. Rafan, jak dlho chytáš ryby? Koľko rokov? Tak hele, bude mi za chvilku, mi bude 45. Vyslovene kapraženě se vlastně věnuju od nějakého 98. Takže skoro 25, no. 25 jako čistá kapranina. Ty vole, to je husté, no. To je husté. No dobré, potom vlastne tá kariéra naberala na obrátkach, kapralina sa stále viac a viac viditeľňovala, aj teda vďaka videám a vám a proste tomu, jak to všetko tak komerčnievalo a všetko sa začínalo byť také komerčné. A ty, jak si pamätáš na toto obdobie, jak proste ten boom začal? Začal ten boom možno po roku 2010, že teda pribývalo stále víc a víc kaprarů a začali výstavy a proste... To už bylo vlastně, to už bylo od toho 2.6. Jo. To už bylo 2.6, to už vlastně už byly ty karpsrazy, byly ty seče a takovýhle rozkoč. Jo. Vlastně už jsme se jakoby, jsme se těšili na tyhle ty akce, jako výstavy, byly brněcké výstavy, byly, nebyla ještě pražská žádná. V Holešovicích něco bylo tenkrát, nevím, tak už jsem to mohl. Jo, a prostě jsme jeli do Brna na týden na výstavu, už jsem se tam prostě těšil, jak tam potkám kluky od Nikla, jak tam potkáme kluci ze Sportkarpu, Dana Němce a tyhle ty, jo. Ešpiho prostě, jak se tam vykalíme, samozřejmě se tam kalilo každý večer, že ráno jsme chodili úplně rozsekaný. Jo. Neměl si ani náladu na ty lidi kolikrát na tom stánku, jo, protože jsme byli vždycky to někdo odnes, že tam někdy někdo spál, jo. Jednou jsem tam, dokonce měli jsme tam na stánku postavený bivak a lehátko se spacákem a už celý ten den jsem tam prospal, jo, že se s tomu chodili kukat ty zákazníci a já tam jel, jako, jsem byl úplně vyplý, jako, jo. Takže to bylo takový, jako, dobrý, jo, jako, říkám, tenkrát ještě prostě spousta těch kuků, jako, no, prostě, těšil ses na tyhle ty akce, těšil. Jo. Už se v posledních rokách, jako, nedá říct, no. Taková ta stará generace těch kaprařů, už to nedělají, už nechytají, jo. Pár kuků se změnilo, spousta kuků má rodiny, samozřejmě, že jo, ono to jako s těma rodinama, to je dneska těžký, jako jo, dělat to takhle na půl. A aby ti to všechno fungovalo, to jako, není to jednoduchý vůbec, jako to je jednoduchý, jako to mají lidi u mě v obdiv, který to se dokážou tohle to vydržet s náma. Jo, to... To ano. Ta kapražina je hrozně časově náročná. Jako, na tom, ano, tam nemůžeš, ano. Jako, když jsi chytat tyhle ty velký kapry, tak jako nemusíš jezdit na týden, to ne, ale potřebuješ tam být aspoň dva dny, dvě noci aspoň. Jo. Samozřejmě ten kapr se dá chytit za 5 hodin. Jo. Můžeš jít prostě na to místo, půjdeš tam na 5 hodin, chytneš jednu, dvě a jdeš domů. Jo. Jsi král, jako, to jako není problém, jako by, jo, ale
přece jenom, když už se máš někam stěhovat s bivakem a tohle to, tak prostě jako to nejde, no, jako na 5 hodinek, jako jen tak. Hej. Ty si spomínal aj dosť v tom úvode Aleša Wunderlicha a mne včera prišla na ňo taká otázka a pýtal sa to chytil CZ, že kde je mu konec? Hele, jemu je konec. On byl jako zvláštní Aleš na tohle, víš co. On tenkrát se zatím dal se do toho. On hodil peníze, on nějaký peníze měl, on měl docela dobrý, nebo asi ještě má. Pravděpodobně má hodně dobrý postavení ve Škodovce a už teďko. A on byl jako by ten bohatší samozřejmě, že jo. Měl nějaký příležitosti nějakých těch rybníčků, jako do soukroma, protože to byl bůh soukromých rybníků, že jo, biznis, kšef, peníze. Jo, tam se pak naskytla vlastně i ta příležitost těch písáčků, jak jsem ti zmiňoval začátku, kam jsem se já jezdil jakoby učit de facto chytat kaprazinku a takhle. Jo, tam se k tomu nějakým způsobem dostal, že si to tam pronajal, něco koupil, jo, rozjel prostě, já nevím, si čtyři soukromě revírky takový malý, ale to byly 2 hektarů rybníčky, jo, vlastně všechny. Jo, rozjel v tom nějaký biznis, trošku mě do toho taky zapojil tenkrát, jo, no, pak trošku po mně chtěl, abych mu začal tahat jakoby ryby ze svazovek, tam já jsem tohleto jakoby odmítnul, jo, samozřejmě, že jako, to jako v žádném případě, že ne. Pak jsme si tam udělali nějaký naschvály a tam jsme se vlastně jakoby v tu chvíli jsme se rozešli nějak třeba řeknu 2-7. A on úplně praštil, on s tou rybařinou úplně praštil, chytla ho myslivost a začal střílet prasata, nevím, jestli možná byli v Africe někde na antilopách, možná dokonce i to, když se nedivil. Jo, snad. Jo, začali ho bavit jelení, prostě střílet, prostě kulovnice a nakonec teď asi myslím, že už ani ty rybníky teď jako nemá, že už jako asi dělá jenom tu myslu. Nevím, ale fakt nevím, kde mu je konec. Jo. Mm-hmm. Já jsem se s ním vlastně od té doby prostě neviděl, což už je, což je dneska asi taky už skoro 15 let, takže nevím. Ale vím, že ryby nechytal. A přitom on tenkrát jako chytal. On měl superové plavačku, on měl feeder, my jsme chodili na Klenici, na soutok s jízerou, tady pod Akumu do Bolky, jo. Prostě na feedový pluty, na vondulku jsme krosili prostě neskutečné ryby, na štiky jsme tam chodili. Jo, jako, on jako rybář byl výborný, jako, když jsem závodil tenkrát v plavačce trošku chvíli, nevím. No, jako. Hej. Ale on byl takový jiný trošku byl už proti mě. No. Já jsem byl takový jako ten sedlák, on byl takový ta vyšší třída. A on by to stejně klapalo nikdy. Jako. Ale jako no potom začal. Potom Rafan začal také obdobie, aspoň teda ja som to tak evidoval, tak vnímal, už keď som sa teda trošku zorientoval v kapralini a v Československu a tak, taký ten MIGBITES team, tam vlastne nastúpil Dusty a Roman Huntley a ty si tam bol a proste takéto mená. Aspoň teda v mojich očiach sa tam vytvorilo potom taký kolektív, taký akože súdržný, z takých tých ortodoxných kaprárov, takých tých, že čo dá sa to povedať, že taký tím, taký súdržný tím okolo Michala a potom zrazu sa to začalo tak akoby odštepovať. Ja neviem, odštepil sa Tasty, potom možno ty a proste ten tím sa. Čo sa stalo? Prečo toto takto vzniklo? Alebo čo tam nevyšlo? Ten kolektív nejak začal škrípať alebo čo sa stalo? Ale to nebylo o tom kolektivu. Ten kolektiv byl výborný. Jo, tam se dělali vánoční besídky, u Michala na firmě se tam dělali, jo. Byl tam Koloušek, Tuloš, my vlastně, kluci byli prakticky ještě tenkrát, když chytali na Michala, co chytají za novou zpět teďko. Tenkrát i Jarda Duvku tam byl asi měsíc u toho, jo, taky tam jsem s náma zažil jednu vánoční besídku, Dastík tam byl samozřejmě, že jo, jako mladý kluci, neměli jsme tajnosti, drželi jsme pohromadě, myslím, že to bylo jako super, jo, v tom začátku. Jo, pak vlastně, jakoby, já nevím, na co lidi čekají všichni, jo, ale hele, řeknu to takhle, asi od toho roku 2006, když to Michal rozjel, všichni jsme ho podporovali, byli jsme za to nějakým způsobem oceněný, jo, to trvalo tak do 2015. Plus minus.
No a pak vlastně Michal, to bylo ještě, Michal měl hodně práce, šlapalo to, hele, dalo se to fakt jako z věcí fakt dobrých, fungovalo to úplně geniálně. Za mě teda jako, nebo si teda myslím, že to Michalovi jelo dobře, jo, protože to bylo i vidět, že se začal se zvětšovat, pak se postavila vlastně nová firma, ne. Větší, že jo, no a pak přišel ten kámen úrazu. Michal si tam zaměstnal dva svý syny. Jo. A z začátku to vypadalo jako v pohodě. Tam asi už byl i byl problém tenkrát na těch vánočních besídkách, protože zase to se tam zlinčovali trošku všichni. A pak nad ránem vždycky, speciálně já a mladý Krištof, měli jsme takový noční opilecký debaty. Jo. A proč ho nemám rád, vole, takovýhle, a proč si toho nevážím, a já, jako, pro mě seš rychlo kvaška, tě nemůžu uznávat, že jo, ty, jako, jdeš na ryby, ty tady všechno si tady se sebereš, vemeš, všechno ti táta dá, ty jedeš a jedeš ty tát ryby, jako, a jako, já s tebe nemůžu, za tebe, jako, já to nemůžu považovat jako za dobrýho rybáře, ty to vlastně nic neumíš, že jo, když jim vodě jenom za ručičku, a tam jsem dokonce i tenkrát měl takovou debatu s ním, že vlastně jako tebe si vážit nemůžu, ale třeba malýho Káje Nikrovýho, toho si vážím, že jo. Tenkrát se řezal mě tenkrát na tankáči na závodech, nebo mě teda nás, jo. Jo, tenkrát ještě s mladým zrzavým Enigmou. Jo. Ano, ten měl dobrý informace Káje a všechno, ale bylo vidět, že prostě on si to vyšlapal. Jo. A přitom, a Krištof ne. Jo. No a to už prostě začalo tak jako taková, jako ne, že bychom se neměli rádi, ale prostě taková, divný to bylo. No a jak šly roky, no tak Maďa jsme dostali funkci a myslím si, že to začali docela i dost zneužívat, což mě velkého Michala velmi líto, protože jako si to neukočíruje, tak ho přivedou na buben minimálně. Jo, a už tam našli konflikty, samozřejmě už to šlo do kopru. I co se týkalo kvality, jo, protože tam Krištof to tam trošku, ten malý Míša byl takový, nebylo to ono úplně. No, pak samozřejmě odešli kuci praktický, že jo, taky, že tam, víš co, všichni si myslí, jo, chytáš na kučeru, máš všechno, jo, neměl jsem nic, když to řeknu takhle. To, co Michal sliboval tenkrát, když já se budu mít dobře, vy se budete mít dobře, to slyším do dneška, tý hospodě na tý zemi hlavici. Tak vlastně se nestalo, jo. Vemte si, že vlastně veškerý závody, veškerý věci jsem si doma kupoval, platil. Jediné, co jsem od Michala dostal zadarmo, bylo na začátku možná tak dvě mikiny, dvě trička, čepice. Co se týká kuliček dobrý, tak jako tam jsem dostával jakoby adekvátní množství, jak na závody, tak na normální lov. Jo, to zase jako nemůžu zase si úplně stěžovat. Jo, ale jinak jako co se týká jakoby veškerých jiných produktů, který Michal jakoby přeprodával, tak tam jsme si jenom platili za nějakou, nevím jestli nákupní cenu, ale za nějakou jeho cenu. Ne, jenom běžnou cenu samozřejmě. Jo. Takže jako ta podpora jako byla, samozřejmě, nemůžu říkat, že nebyla, ale za ty roky si myslím, že jako mohla být trošku lepší, no. Jako, musím nejvíc vážit, mohl jsem tam třeba zůstat, jo. No a vyvrcholilo to vlastně, odešli kuci mi praktický, protože tam byly furt dohady, proč on má tolik a já mám jenom tolik a přitom my taky děláme tohle a tohle. Michal tam prostě neměl nikdy žádný pravidla v tomhle tom. Jo, tam prostě každý to měl jinak, jo, až to vlastně došlo do takového stádia, že vlastně Michal se vyprávěl, neříkej to tomu, neříkej to tamhle tomu, jo. Jo, už tam začala hrát taková žavomyší válka, odešli mi prachtáci, pak vlastně mladý Krištof udělal levou na Romana Handlíře tenkrát, který si to normálně taky jako platil, samozřejmě ne všechno, něco dostával, platil si dost věcí, ale sám, jo, zase nějaký plus minus výrobní ceny, když to řeknu, možná malinko víc. Tenkrát po něm něco chtěl, aby mu řekl multibike, prostě, aby tam něco přidali na krmení, no, a poněvadž už to bylo v takové fázi, že Krištofu to tam pojebával všechno, totálně těžce tyhle ty věci, a tak prostě se na ně vysral a poslal mu úplně něco jiného. No. A on jako, hele, já jsem chtěl něco, ale ty jsi mi poslal úplně něco jiného. A já jsem ti to zaplatil, jako. No, a nakonec to pak svedli na někoho jiného, pak prostě strašný lži,
jo, pomluvy, začne se tam střídat lidi jako vzadu. Už to prostě nebylo ono. Už to nebylo ono, do toho ještě Dusty, ten si dal tu svoji pauzičku, že jo, rodinou. Trachtáci Oši Handlis odešel, začali se tam motat takový lidi, který už jako nezapadli ani do té party. Nebylo to, úplně, nebylo to fakt jako úplně ono. No. A pak přišla vlastně, jak to bylo ještě, vyštvali toho vlastně toho Romana, že jo, když to řeknu takhle, tak ho vyštvali. To ve finále jako ať je jaké, nebo to, tak jako lidi na ně slyšeli, určitě díky němu přišlo spousta zákazníků do té firmy, jo. A asi si to úplně nezasloužil takový jakoby odchod, bylo to být aspoň nějaké. Tak samozřejmě pak on sebe kopal, plival, že jo, co z něho udělali, oni udělali z něho háře, že jo, což taky víme, že není pravda. No a už taky jsem neměl takovou tu pozici, takovou tu, že jako by si tam mohl dělat jako co chci, nebo to, ale přitom já jsem si najezdil vlastně de facto poslední rok nebo dva roky, každý den na obědy jsme chodili, jo. My jsme se bavili o všem, jo, nebo problém, jako. No, ale jak Michal prostě vzal si do té kanceláře předu a Maďa svoje už dělali ten zadek, že jo, tam přestalo tam sedět spousta jiných věcí, do toho začali dělat levou i na obchodáky, že jo, jako oni si Maďa svoje zaváželi nejedukativnější krámy, jo, a zbytek si dělali obchodáci, že jo, takový ty horší věci už, což taky se jako takhle dít nemělo, mě tam taky hodně vadilo tohle z toho, že jako ať si dělají objednávky, ať si dělají výrobu a nesedou se klukům, který to objíždějí a tím nechají taky trochu vydělat, že jo, ty to nic nestojí, že jo, ne, oni byli tak hladoví, že prostě tenkrát Romana Kordu, tenkrát zaváželi, ale kolik krámů, prostě těch největších krámů s těma největšíma objednávkama si dělali sami. Jako, je to podraz, za mě jako velký, jsou to velký podrazy, který by se v tomhle tom jakoby neměli dělat. Jakoby, jo. No a do toho pak ještě vyrušel vlastně ten Petr Koloušek, že jo, z toho taky nakonec udělali jako zlodě, zároveň se všechno, no. Jako spousta věcí, je tam, mlo to tam je hodně, jako jo, z takových jo, malých, jo. Drobných střípků, ono pak, když se to sleze v hlavě, když si to pak srovnáš, tak si vlastně uvědomíš, jak tam vůbec takovou dobu mohl vydržet, jo, v té firmě. Všichni se hrozně změnili, Michal začal vydělávat velký peníze, už to nebylo takový to obyčejný, upřímný, jo, už říkám, hodně lží, všeho možného. Fakt posledních těch 5 let, jako sorry, ale i ta kvalita jako šla hodně dolů, jo, už se mi to nelíbilo. To i k tomu mým chytání, jo, jako jestli si všichni mysleli, že jsem měl 300 kilo G2 na rok, tak 300 kilo jsem třeba měl, ale ne G2. Většinou jsem vždycky schytával vlastně, já byl takový čistič skladu, jo. Že třeba tu lošovi se nepovedlo, nebo Kájo, jako byl vypůjmu, ale jeden z nejlepších lidí ještě už v této firmě, který tam ještě zůstal, tak prostě, víš co, prodával se třeba 20 se prodávaly, tyhle nějaký příchutě a oni udali 24, neprodejná věc, tak co s tím, že jo. Prodat se to nedalo, oficiálně, no tak já jsem to skrmel schytal, že jo. No, i příchutě se občas stane, tak co se stane, že jo? Jsou to jenom lidi, kteří vlastně dali rukama, dali chybu, šáhnou po špatným kanistru, nalejou to tam a nalejou je. No. Jo, takže jako, já jsem tam vlastně, nebo ležáky, jo, koule, který tam leželi v pytli třeba rok, dva, vlastně s tímhle materiálem jsem pracoval, jo. Já jsem měl prostě 300 kilo, třeba 50 kilo kvality a zbytek byl prostě to nejhorší nebo nejlevnější, co tam jako bylo, jo. I když já zase se nebudu stěžovat, jako by třeba konkrétně třeba tenkrát, když si ten Huňáček, to byla vlastně druhá nejlevnější řada, to byla ještě do nedávna, to byla jako nepřekonatelná věc, jo. To fungovalo všude vždycky a prostě petalice a stalo to nic, jo, jako by. I když, co si mám namlouvat, pan Kučera, jako tím, jak je hladovej poslední roky, tak jako to zlaňovat nebude, to jako, a jako já jako 5 kilo za kůčku mu nedám, jako to. Bych byl blázen, jako dá se chytat mnohem levnějc a ne za takové dardy, jo. A vlastně to vygradovalo, tohle to všechno vygradovalo vlastně začátkem covidu, to jaro, už to bylo fakt jako takový už, jsem se tam necítil fakt jako úplně v pohodě, neměl jsem to v plánu nikdy, jako že bych odešel od firmy, neměl jsem to v plánu, já nejsem ten typ takový, že bych, nabídky jsem měl hodně nabídek už tenkrát a během, že mě chtěli přetáhnout jiný značky, jo. Že to si budeme jako namlouvat, jako kolik lidí pro tu, no, chytá na Big Bites díky mně.
Díky mýmu ksichtu, jo, kde jsem já trpěl, když jsem vezl na Královou, když mi kluci slovenský, jsem se tam objevil v půlnoci, už mi běhali za autem, jo. Rafa, nejsi znal na Králové, a říkám, no, půl jsem, no. Jo. To soukromí na těch rybách, to prostě úplně je v řiti, jo. To si nikdo dokáže představit, že se schovávám do dneška, jakoby, jedu k vodě a dělám tohle toho, aby mě tam lidi nepoznávali, jo. Protože pak si tam v životě nesedu, nebo mě prostě nemám ten svůj klid a jsem... Já jsem takový vlk samotář, prostě solohráč de facto na těch rybách. Já málo koho vedle sebe smesu, nebo smesu všechny, ale prostě vím, že to pak není o rybách, že jo. To už je pak o něčem jiným úplně. Hej, no, hej, no, já ti můžem povedat za seba, Rafan, že ty jsi jedna z hlavných tvárí, kterou jsem já evidoval v Mich Bites, jakože neberme teraz potaz takých těch majitelů, jak byl Michal, jak je Kája, a proste, jak je Jarda Tešinský, a ty si bol proste taký ten pilier v tom Mikbajce, a musím ti povedať, že pre mňa to bol veľký šok, inak ten rok bol pomerne dosť taký šokujúci na takéto prestupy. A mňa by ale zaujímalo, Rafan, kto dal ten posledný impuls? Ty? Alebo... To by sa ešte dostala, neboj. To musím ešte dostanem. No, teď som skončil. Kurňa, teď som skončil. Teď jsi mi úplně přerušil tu myšlenku. Teraz si jo, to je dobré, alebo zlé? Tohle jsem chtěl. Ale vem si, kolik lidí díky mýmu ksichtu na tu značku chytali. Jo. A co jsem za to dostal ve finále? 300 kilo za sezónu? 300 kilo kuliček na chytání. Jo. Jezdil jsem za ně na výstavy, na přednášky, jo, všechny tyhle ty věci, veškerý závody, veškerý náklady kolem závodu, výbava, všechno jsme si hradili sami, jo. Neměl jsem zaplacený ani jeden závod, to Michala. Nikdy nic. Jo, a prostě to tak vygradovalo teďko vlastně tím začátkem toho covidu, protože to už vlastně přišla doba, kdy jsem jezdili i senátoři na ryby, samozřejmě. Když se chytá na řece a chytá se na 4 pruty, tak přece jenom toho krmení skrmíš trošku víc. Jo, já už to nahrazoval všem, co se dalo. Přiznám se, kupoval jsem si jí Decathlon, protože jsem potřeboval jsem prostě krmit. Jo. Jo, a zase, jako nechtěl jsem mi za to jako, ještě za to víc platit, protože mě ta sezóna pro Mikbaj za těch 15 let každý rok vyšla třeba 100 a víc tisíc, jo, po těch závodech. Jo. Jsou jenom Balaton, Šírava, k tomu nějaký jeden malý závod. Pak jedeš na výstavu, na přednášky, tohleto, pomalu jsem si i naftu platil kolikrát sám, jakoby, jo. Jako jo, jako zas bych možná cena s tou naftou, no, jako Michal to co zaplatil, ale to, že mi dal najíst, jako to, jako furt to znamená, že jo. No a když si vezmeš, že jsem mu přitáhl, já nevím, stovky, tisíce zákazníků. Jo. Kdyby mi za to třeba dal pruty, nebo navijáky, nebo hasiče, nebo prostě zaplatil jeden závod za rok. Aspoň. Jo, protože co se bude namluvat, já jsem jako ano, já jsem na ty závody jezdil hrozně rád, já jsem soutěživý typ, jo, jako já bych tam měl stejně asi, jo. To nebylo jako o tomhle tom, ale dělal jsem to pro značku, jo. Kvůli který dneska vlastně jsem, dobře, jsem jeden z nejprofláknutějších, jakoby, jo, u té vody nemám absolutně žádný klid, protože mě tam ty lidi prostě poznávají, jo. Samozřejmě jsou stopaři, stopují mě, nejenom mě, to ty mladí kluci dneska, ty už neumějí chytat ryby, jako, hele, já si to najdu, já tam prostě tři roky buchuji na ten úsek, já si na to přijdu sám. Ne. Hele, tam jezdí Rafan, tam jezdí Dusty, tam jezdí Tameten, tam jezdí Láďa Krpešů. Jo, tak nejsou líní prostě dalekohledy, sedět tam, prostě koukat po tobě dalekohledem, kam to házíš a chytáš, jo. No a přijdeš tam za týden a oni ti tam sedějí, jo. Nebo ty přijdeš na pár hodin k vodě, dobrý, chyteš pěknou rybu, vedle tebe sedí borec, vidí tě, že to se přijde za tebou, pomůže ti, dobře, pomůže mě vyfotit jednou za čas někdo, jo, pozná mě, a já říkám, ty vole, prosím tě, dobrý, jestli jsem chodil, já s tím nemám problém, jestli jsem ty lidi chodil, který by jsou všech, ta voda je všech, jo, ale jenom to prostě nikomu neříkej, že jsme tady viděl, nikoho sem netahaj, chod si sem sám, v klidu, jo, a můžeme mít z toho užitek všichni. Přijdeš tam za týden a tam sedějí dva kámoši, jo. Jo, a to je pořád dokola, to je to x let, jo, to je prostě, tak se mi nemůžou ty lidi divit, že já se dneska fotím na lodi a mám za sebou vrata v garáže, jo. Jo.
Jo, a střídám. Jednou jedu do Mělníka, jednou jedu do Štětí, jednou jedu do Rovnice, jednou jedu do Chákáčka, jednou jedu na Žernoseky, po třetí jedu někam na Pískovnu, po čtvrtý jedu na Slapy. Jo. A takhle to prostě točím, protože já nemůžu se zaměřit na jedno místo na celý rok třeba. Za půl roku je mrtvý. Ti lidi mi ho tam prostě zničí. To je bezdůvodně. Přijedou, nevědí proč, protože jak to neumějí, to chodí ty Maďasové. Jo. Já třeba, sorry, já to musím říct, jo. Já prostě úplně jsem hotovej z Malýho Reska. Tohleto je pro mě úplná nula. Jo. Protože ten chytá na jednom úseku, na jedný pískovně, která je spojená s Labem. Jo. Polovičku věcí mu ukázali dobrý kapraři, který teď akorát on chodí a točí ty místa. Jo. A buď má štěstí, nebo nemá štěstí. Neříkám, chytat trošku třeba umí. Jo. Má velký ryby nachytaný. Má větší ryby, jak já mám nachytaný za ty roky. Jo. Ale prostě mě sere, jak je k těm rybám, jak nemají úctu tyhle ty kuci. Absolutní úctu. Pro mě znamená jenom 25 kg kapr a vejš. Jo. Ale prostě, že plavou i třeba u nás na Jizeře kapři do 14 kg. Zabojovat si tam s osmičkou na 3-metrový 2,5-librový proutek. V těch větvích, jo. To je úplně co jiného, než na tom labu. A to tyhle ty kluci nezažijou. A aby někomu radili, jak se má chytat, když vlastně oni umějí úplný, sorry, hovno. Jo. To je přijde, tyhle, jako úplně směšný. Jako, ten kluk nemá ani o čem vyprávět, tyjo. Co tému má za zážitky. A on, tady bude lidi učit chytat ryby? To, sorry, ale to ne. Jako. Takových tady, hele, takovýhle rybářů, který umějí chytat ryby, jako jsem já, jo. Je tady mraky. Jenomže prostě jenom nejsou vidět. Neprezentují se nikde, jo. Jsou tady mnohem lepší lidi než já. Mnohem. Jsou skromní, mají nachytaný nesmysly, jo. Tyhle ty republice, nikam jinam nejezdí, chodí jenom čeká po rybách, jo. Ale nikdo o nich neví. Jo. A tyhle ty kluci, protože se za něčím honí, jenom aby dostali pár kuliček, aby dostal od 10 firm věci, aby prostě on byl někdo, tak se to nedělá. Za mě teda. No, no a aby jsme došli ještě zpátky k tomu. Normálně mám deja vu, normálně mám deja vu, jak jsi toto hovoril, aj o tom sledovaní a o tom propalování a o tomto normálně, jak by tu seděl Peťo Šimonič před rokem. Ten prostě hovoril... Ale To je strašný, jako, to, ale já jsem ani, Peťa mě určitě pochopil, já pochopil tak já Peťu, to je prostě, se musíme bát prostě jít na ty ryby. Já se bojím jít na ryby, aby mě tam někdo nepotkal. To je někdy strašný, jako, jo, protože fakt dneska ty kluci jsou tak strašně hladoví po těch velkých rybách, některý, jo. Kdyby aspoň to jakoby, dobrý, třeba nemají zkušenosti, ještě snaží se získat ty zkušenosti, ale to musíš jít zatím sám a ne, aby ti to někdo ukazoval, aby tě někdo vodil za ručičku, někdo ti to rozkrmil, jo, řekni, hele, napichni tam, dej tam takhle návazec, napichni tam tohleto a tamhle do toho místa to hoď a 100% ti to vyjede. Protože on, než na to přijde, že to má házet o 5 metrů dál, než to házet do teďka, protože mu to tam nejezdilo a hodí to o 5 metrů dál a ono mu to najednou jezdí, jo, z nějakého důvodu, který my třeba víme, nebo taky nevíme kolikrát, jo. Taky prostě přijdeš, chytáš prostředku plavebky, ono ti to jezdí a neřešíš to, že jo, ale pak jsou určitý místa, kde prostě musíš, jo, zkoušet a teď si vím, že ty chodíš na nějaký místo, jo, jdeš tam jednou, po druhý, po třetí, seš bez závěr. Si to víš, že tam ty ryby jsou, jo. A pak ti třeba na popátý uděláš něco jinak, jo, na něco přijdeš a prostě tu ruby začneš chytat. Jo, a pak už jenom si to zdokonaluješ, ale to je třeba otázka jednoho, dvou let, nebo i díl, jo, než jasně. Na to přijdeš. Jo. To není jako dneska jdu na ryby a dneska je budu chytat. Tak to není. Já trávím třeba, já nevím, třetinu sezony, prostě objíždím, zkouším, snažím se vyhledávat, kam už lidi nejezdějí, nebo kam prostě chodí málo lidí. Jo. Třeba tam nic není zajímavého v té vodě. Vůbec nic, vůbec ale. Jo. Ale říkám, začneš chytat třeba jeden na prostředku, jednou pod nohama a zkoušíš, až hledáš, jo? Až na to přijdeš, prostě, odkud ty ryby začnou jezdit a oni nějakého důvodu prostě mají trasu a tam je prostě, jak to trefíš, jo, tak pak už jako máš tak napůl vyhráno. Samozřejmě pak musíš řešit jako velikost nástrahy a takovýhle, jestli 2,20 nebo 1,40 s podkou, jo, to pak záleží taky na období, jo, to není jaro je takový, leto je takový, podzim je makové, jo. Přijde velká voda a za rok je to všechno úplně jinak, jo. Jedeš od začátku, jo. To není jako, že ti, něco, co ti fungovalo před 10 rokama, ti bude fungovat ještě za 20 let, jo. Takhle,
Takhle to není. Stále si sa... Dusty, jak se třeba vrátil po té své pauzice, tak mu taky chvilku trvalo, než zase naskočil na ten vlak. Jo? Bylo, když ti ten vlak prostě ujede a děláš to, co si dělal před 5 rokama a začneš prostě dělat to samý po 5 letech pauzy, tak ono přece jenom už se tam něco změnilo. Jo? Ono u té vody najednou je 3x tolik lidí, už tam není 100, už tam jsou 2000 lidí, jo? Už se na těch místech prostě ty lidi točej, už tam padá mnohem víc krmení a ty už musíš zase přemýšlet trošku jinak. Jo? To není prostě jenom jako to, co fungovalo před 10 rokama, funguje ne. Za rok to bude fungovat zase jinak trošku všechno. Ty musíš být furt v pokusu a furt být takový, snažit se být furt o ten krok napřed. No. Já vím, že jsem se ještě nedostal k tomu panu Kučerovi, že jo? To já vím, že jo, ale... Ne, to jako já jsem to chcel len ukončit tuto Big Bites etapu a teda zjistit, že či si ten impuls dával ty, alebo to bolo vzájomné, alebo jak to bolo, aby sme sa to potom dostali k Hubkinovi a k Tropiku a tak? Bude to asi ešte dlouhý. Hele, tak já to zkrátím. Prostě začala covidová doba, jezdil jsem z Prcka, potřeboval jsem víc krmení, že jo? A nějak mi došlo, potřeboval jsem krmení, mladý byl nepříjemný na mě, řvali tam na mě docela jako i to, jo, furt jsme se tam jakoby začali poštěkávat trošku, no, to trvalo asi 2 měsíce. Mezi tím já jsem si tam koupil pár balíčků háčků, jo, pak jsem si tam zase nějak přišel pro kuličky, jestli by nebylo už jako pro mě. Ale takhle, bylo to v době, kdy oni měli fakt jako prázdný sklady, bylo tam jakoby prd, přednost měli zákazníci, jo. Ale já prostě s těma klukama jezdil každý víkend na ryby, já jsem potřeboval nějaký krmení, jo. A říkám, tak já si to koupím, nebo prostě, jo, nebo něco. A vygradovalo to takým stylem, že prostě byl jsem vzadu ve skladu, po obědě pil jsem kafičko. Nebo ještě takhle třetím, ještě na mě po mně vyjel vlastně mladý Michal, proč jim neudělám reklamu třeba na háčky, na garda háčky. A já mu říkám, počkej, na který háčky? No, co jsi tady vzal? A já říkám, počkej, ty myslíš, co jsem si tady koupil? A to zase, říkám, tak jako mi něco jde a já ti na to udělám reklamu. Ale sorry, já ti nebudu dělat reklamu na něco, co vím, že je čínskýho, tváří se to jako anglický a ve finále to není anglický. A ještě k tomu, sorry, já když mám jízdu a vytáhnu to a mám zlomaný háček, aniž by jsem tu rybu cítil, jo, nebo vohnutej, tak jako já na tenhle šit prostě nebudu dělat reklamu. No a to byl jeden den a druhý den jsem byl v tom skladě na té kávičce a tam přijdu Maďas, ne, a začal tak, pojď ty u plakánku, a začal tam na mě řvát. A já říkám, no, teď to začíná, tak jestli si jako myslíš, že třeba Karel Nikutí toho bude dávat víc než my, a takhle tam na mě štěkal asi 5 minut. Začal mi tam nabízet nějaký 30 mm kuličky Robin Fish, banán, ryba, nebo co tam už ležel asi 2 roky. A říkám, sorry, to fakt jako nechci a jako, dík, a já už asi ani nechci vůbec nic. No. Michal tenkrát odjel někam do Rakuska, do Alp, že jo. Ten se taky jakoby hrozně změnil, ten jakoby, já už teď mu říkám jenom, že umí alkoholový básničky, protože ten už se jinak reprezentuje jakoby majitel firmy, to, za to se docela jako... Mě ho je líto, že se takhle prezentuje jako rybářský, majitel rybářský firmy, jako si užívá chlast a nepropaguje vlastně svou značku. Jo? A mladě spolu mě takhle vyjel a říkám, a to je prostě konečná, no. Já už jsem věděl, že už tam prostě nemůžu být. A vlastně já jsem odešel, volal jsem Michalovi, říkal, hele, takhle na jako. Pak jsme si s Michal se vrátili, jsme si schůzku, tam proběhly nějaký výčitky, takový drobný, no, že jsem ho stál docela dost peněz ročně. Já říkám, no, to budeš jako v prodejních cenách, tak asi jo. A pak jsem mu jako ještě, já jakoby, ještě jakoby zkusil nabídnout, nebo ne nabídnout, já jsem se už jako zeptal, když bych se teda uklidil jako prostě úplně mimo rybářský svět, ale prostě na ryby chci jezdit, to je prostě můj koníček, můj životní styl, jestli by mi za nějaký rozumný peníz prodával ty kuličky. I když už jsem jakoby, po tom, co jsem za ten poslední rok a půl, co jsem tam ještě byl, jakoby viděl, už jsem ani, jako, už ani moc ani jako netoužil po tomhle tom nějak, jo. A on mi nabídnul ze startu hned 70% na všechno. Mě to nějak urazilo prostě už. A já říkám, a víte co, pojďte mi všichni prdel. Já se na to můžu vysílat. On teď dám šaška za hovno. Vy na to vyděláváte miliony. Já jsem po vás nechtěl žádný peníze. Já jsem po vás chtěl prostě si užívat rybařinu. Jo.
tak trošku bezstarostně, čeho jsem se od vás dočkal, vlastně ničeho, de facto, jenom prostě, aby tady na mě nějaký 25-letý cucák řval, tady vlastně skočil do rozjetýho vlaku a prostě já tam byl vlastně, vlastně už tam je jenom jeden člověk, který tam je vlastně v stejnou dobu jako já, jinak už tam vlastně nikdo není. Tyhle ty značky. Mm-hmm. A celá ta parta už je prostě pryč, to už nikdy nebude. A mladě se to prostě vykousali a na jednu stranu, nevím, jestli Michal to vidí, nevidí, nebo to nechce vidět, nevím, ale ví to. To je všechno, co můžu k tomu na toho asi říct. Mm. Uf, no. Fuh, dobré. No, jo. To je tak asi všechno. Jsi něco polkrém a no. To by to nějaký zábavit. Tí, čo videli tento live stream alebo tento podcast live, tak majú veľké šťastie, lebo neviem. Okay. To pustí zajtra. No, len či bude tá možnosť, uvidíme. Dobre. Mám tady klapku, jestli by nebola reklama na to, víš? Na přestávku. Chceš pauzu? Pohoď, tak to zvládne. No jako, ještě chvilku, pak se budu potřeba vyčůrat. Jako to tak na rovinu. Nevydržím to celou dobu. Pojď dál, ať to dáme. Dobré, dajme to, co jsme ukončili. Kde se musím vytáhnout pro ty, jo? Takže pak mi to je jedno celkem. No, to máme ještě hoďku, to stíháme. To stíháme. To, že jsme se nikam nedostali skoro, tak jako dobrý, jo. No. Dobré, pojď ďalej. Tam sa ťa potom vlastne chytil asi pravdepodobne Hubkin, ten bol v tropiku, teda ne, a teda videl, že si na volej nohe a... Ale ja to řeknu asi takhle, tropik už se tam, ne, že by se tam, jakoby, už se tam něco to, ale poprvé, když jsem byl s Honzou na Balatonu 2017, myslím, tenkrát jsem byl s Honzou poprvé 2017, my byli, ano, 2017, kde jsme skončili 6. a 3. v tropice, tak už tenkrát mě Míra Křížku, majitel firmy Tropiku, mě jako lanařil, jestli bych nechtěl jakoby lehce je podporovat, propagovat. A já jsem byl furt jako věrnej, že jo, jakoby, nebo jsem nějak to nezneužíval těle těch věcí, jakoby, že bych musel z nějaký zvýchcanosti nebo nenažranosti ještě být sponzorovaný nebo prostě dotovaný další firmou, jenom protože bych ji někde označoval. Což v té době já jsem ještě jako na sociálních sítích jako skoro vůbec nebyl, že jo, to byla pro mě jako furt tabu. No, tak pak nějak jakoby se to kutlalo vlastně až to, vlastně já jsem odešel v květnu, jsem odešel od Michala, jo. Samozřejmě už tak se to dostalo ven, pomalinku se to dostávalo mezi lidi, tak už mi chodili nějaký, že by měli tak jako pomalinku někdo zájem. A já jsem právě zvažoval ty věci, jestli ještě mám já vůbec zájem, jako pro někoho dělat toho šaška, jo. Trvalo mi to jako fakt dlouho, protože tam ještě vlastně bylo s Pavlem Tulinským, jsme měli vlastně ještě Šíravu a Balaton. Pavel to trošku blbě nes. Už jako... Nevím, no. Ale slíbil jsem mu, že prostě to je pro mě poslední závodní sezóna pod značkou Big Bites. Jo. Já už jsem si teda trošičku jakoby i jel sám, jakoby tohle ty věci, ale byl jsem tam furt za značkou Big Bites. I když jsem už pro značku Big Bites vlastně nechytal. Jo. Je fakt, že ještě na tom posledním Balatonu jsem chytal na kuličky Big Bites, ale to bylo, protože jsem ty kuličky měl asi 5 let nadipovaný zavařovací sklenici, které mi fungovaly z těch let, které jsem si schovával, nebo jenom tak jako pod háček. Tak jsem to věděl, že to prostě šlapací věc a to jsem potom po Balatonu chodil do popelnice. Jo, ve finále, ať si to pavikujeme třeba, jak si to veme, musí si taky uvědomit, že jako poslední dvě sezony mu nešly už jako po závodnické stránce, to nechci jako na něj machrovat, nebo to ne, to žádný parťák byl dobrý, jo. Ale prostě nefungovalo mu to, jo. Potřeboval jsem k sobě někoho, nebudu tvrdit Honza, že to je to nejlepší, jo, ale prostě potřeboval jsem k sobě někoho, kdo by tahal stejně jako já, nebo trošku víc klidně i než já, jo. Ale vem si, že já jsem vylosoval forhond. Pavel šel na forhond, já šel až ten druhý, jo. Seděl jsem vedle sousedů. Proč mi to kurva jezdilo? Já jsem vytáhnu z 18 ryb, řeknu 14 ryb a mohl vytáhnu 4 za celý ten týden. Jo. A to bylo prostě poslední závody takhle, jo. A
to se pak nedá přemýšlet na nějakým velkým úspěchu, jakoby, tak to prostě nejde, nevím, co bylo, kde bylo špatně, jako si o to se mnou nebavilo, nebo jestli prostě nějakého nerva domova, nebo nevím, prostě nepřizpůsobil se a to si myslím, že byla naše i taková. Proto jsem najednou stál rád, že se mi trošku změnilo, otevřel se mi závodnický svět, že si vlastně můžu jezdit jako s kýmkoliv, protože jsme si byli věrní parťáci a teď si můžu jezdit s kým já chci a jak chci a musím být nikomu něčné, jenom o toho. No a vlastně to bylo to a pak mi nějak před Vánocema volal Honza, ještě asi po třetí nebo tak nějak i Míra, protože jsme v kontaktu spolu byli už jakoby z dřívěška, to jsi mi zavolal, jako by ty kačka, jako v pohodě. A jako, tak si mě pozval na kobereček, viď, jak mi tam něco nabídli za nějakou propagaci, takovou, jako, jsem takový spolupracovník, jenom propagátor, když to řeknu takhle, nejsem žádný tester, nebo, já jsem se ani nikdy jako tester nepovažoval, protože my jsme vlastně u toho Michala ani netestovali nic. Já musím za sebe říct, že vlastně Michal něco vyvinul, nějak, nevím to, jak a co, jo, a ve finále spousta lidí už na to chytala už třeba půl roku a mi se to do ruky dostalo třeba až po roce. Jo. Takže vlastně já jsem vlastně ani ty značky nic netestoval. Já jsem byl zase jenom lovec, propagátor, to bylo všechno, co byla moje náplň pro tu firmu. Já jsem nedostal příležitost, protože nevím, z jakého důvodu, jestli Michal mi nedůvěřoval tenkrát. Nebo... Je fakt, že jako já jakoby úplně jsem úplně ztratil zájem o výrobu kulíček, jakoby, takže mi všechno ujelo. Jo. Mám chronickou docela rýmu, takže jako mám leto podzim zima, mám rýmu, takže moje čichové buňky jsou takový hodně špatný, takže mě, když někdo dá dva pitlíky, tak mu řeknu, že to je cík celko, jo. Každý, a přitom to bude něco úplně jinýho. Hele, mě kuličky jako vůní nic neříkali nikdy. Mě říkali jako strukturou, jak se chovají ve vodě, jo, a jak to říká můj kamarád Filip Roumič, jestli kouká, nevím, nemám čas vůbec sledovat, tak ty dostaneš patrony a ty to vždycky postřílíš. Já říkám, no, pro mě to jsou jenom náboje. Jde mi dobrý náboje a to postřílím, protože vím, jak s tím mám zacházet. Když mám trošku i štěstí k tomu, samozřejmě k tomu ty kapraře patří štěstí, ono, jako jestli chytou 10-kilový nebo 20-kilový, jo, musíš tomu štěstí naproti, ale je to ve velkých případech je toho fakt o štěstí. Jako. Hej. To není to. To se nedá ovlivnit selekce, jako už pak to už tak nejde. Dobre, Honza volal pred Vánocama. Jo, vidíš to. Ja sa nekam motám úplne nekam, ja neška mám. Tyjo. Honza volal nejak pred Vánocama, jestli by sa nechtel stavit, aby sme mi dali nejakú nabídku, že by mi dali. A som tam přijel, no. Během 5 minút to bolo už ušlaný. Hlavne, ja som zakon toho narvenil, ja som s Honzou chtel hrozne moc zase zpátky na Balaton. Protože som vedel, že jakoby Honza tě jaké je, tak jestli mám mít s někým opravdu šanci na vítězství v tomto závodě, z nějakého horšího místa nebo průměrného místa, ne úplně z toho topového, tak je to on. A on to o mě ví taky, to je to samý. Myslím prostě, já, je to můj názor, jako jo. Ale on za ví o mých kvalitách, já zase vím o jeho kvalitách, každý jsme nějaký. Samozřejmě první závod, když jsme měli asi nejblíž k vítězství, když jsme skončili jakoby za ty ročníky, co jsem tam byl, jakoby druhý nejlepší, ale tenkrát tam bylo trošku to ego honění, jo. Tam trošku bylo, jo. A myslím si, že díky tomu my jsme vlastně na to dojeli. Tam jsme byli, jakoby, my jsme dál od té bedny, ale ve finále, ve skutečnosti jsme tam byli té bedně úplně nejblíž, jo. Tam prostě jsme udělali chyby. Tam jsme udělali chyby, které nás prostě stály ty topový místa, no. Jo, teď už vím, že prostě pak ten druhý ročník to se všechno změnilo a od té doby už jsou karty daný a už víme, co máme dělat, už nikdo nejsme nehraje, už jdeme prostě jako tým a ne jako dva egohoníče, jo. To je těžký, co, dát dohromady dva egohoníče, aby se snesli. To jako hodně na hnoji taky nedáš dohromady, že? Jo, teď. Musím říct, že jako teď jako si myslím, že jako jsme silná dvojka, trojka s Mardou. Jo, že jako, že to... Dejte nám šance, já utrhávám ruce, no, když to trošku půjde, no. Taky můžeme udělat chybu, jsme jenom lidi, že jo, jako můžeme být na to fleku a můžeme tam udělat takovou chybu, že se nám lidi budou smát, jo, to tak je. Ale jako, no, nebude to tak jednoduchý už prostě. No. Ale pěkně. Byl jsem pětkrát na tom Balatonu,
z toho jsem jednou nepovedl akorát, tenkrát ten první, co jsem tam byl, to jsme skončili jde kolem 50, jinak de facto s Honzou i ten předposlední. Buď tam bylo vítězství sektoru, jednička v sektoru, anebo jsme byli vlastně v top 5, druhý, třetí. Jo. Takže z pěti závodů já jsem bral, když řeknu takhle za sebe, tak jsem bral prostě dva sektory a dvakrát jsem byl na bedně v top 5. No. Takže to asi taky není jako, to je špatný. Jo. Co myslím, no to není určitě špatný. To není určitě špatný. Ale je to, jako musím zase podobat. Pro mě ještě, ale musím jako říct, že jako měl jsem vždycky štěstí na los. To jako jo. No. Seděl jsem vždycky jako v té lepší oblasti, než asi kdybych seděl někde jako třeba loni na podzim ešpy nebo tohleto, tak bych asi spořil úplně svůj jako mohl. Dobrý, už jsem skončil, už povídej. Dobré. A mě by například zajímalo, a chodili na to aj otázky od lidí, jaká je, Rafan, jaká je tvoja pozícia v Tropiku? No, máš zamestnaný, akože pracuješ tam, alebo máš svoje zamestnanie, ale je to akože nejaký vedlejšák, alebo proste len im pomáhaš s niečím, alebo... De facto, měli kapraře, on za ten, to víme, to už je prostě jenom vláčka, toho už kapras asi jakoby oficiálně nikdy nebude, to už vidím na něm, že to, ne, že by to zapomněl, to ne, ale ten už prostě ke kapraženě jenom závody a když nebude moc vláčet, jo. Jakmile bude moc vláčet, tak kapraženě už nikdo nedostane. Takže potřeba nějakou jakoby kapraskou tvář, což já jsem se jakoby naskytnul, ale zaměstnaný nejsem, jsem prostě jenom jakoby tvář, takový propagátor, zatím teda propagátor, samozřejmě mám za to nějaký výhody, nebudu říkat, že to dělám úplně jako za nic, ale nejsem zaměstnaný, mám svoje vlastní zaměstnání, je to pouze a pouze můj koníček. Jo? A jsem tam dobrovolně, jako v Tropiku, nic mě tam nedrží, když můžu odejít, jo? Ale zatím ke mně byli féroví, dali mi jasný pravidla, buď mám zájem, nemám zájem, že jo. Já zájem mám, když budou mít oni zájem, tak asi to bude fungovat. No? Hej. Takisto, jak na Tropik chodilo veľa otázok aj na to, že na čo teraz chytáš, tá spolupráca s Tropikom je určite trošku iná, jak je s nejakým výrobcom Boilies, jak bol napríklad Big Bite, lebo však teda tí sa zameriavajú na to krmenie a na Boilies. Tropik je, to sú rybárske potreby, ak sa nemýlim, a proste tam je to vo všeobecnosti. Mňa by skoro ale zaujímalo, na čo teraz ty chytáš, na akú značku, alebo chytáš si z každého niečo, čo sa ti líbí, alebo... Kľudne povedz aj, že na Gigantiku. Hele, tak to som ešte nechytal, ale mám to v plánu. Řeknu to na rovinu. Karlovy kuličky, neviem, jestli to stihnu letos ešte, ale mám to v plánu. Hele, tohleto všechno, jak se událo, tak se to ve mne tak nějak zlomilo a řekl jsem si, já už nechci tohleto. Já chci fakt jenom ryby. Tropik mi nabídnul to, že si můžu dělat, co chci, chytat si na co chci, dělat si jakoby, co chci. Jo? Samozřejmě lepší, když budu propagovat nějaký ty produkty, které jsou u nich na skladě nebo na krámě, jakoby, co prodávají oni. Jo. Samozřejmě, jak se to všechno rozneslo, tak nebudu tvrdit, přišly mi zase mraky nabídek, jo. Jenomže tam už jsem se já rozhodl, že prostě velkovýrobce krmení já už nebudu podporovat. Jakoby ne. Jo. A když už bych teda podporoval, tak něco malého, prostě něco nějaký malý ty. No. A jdeme k tomu, že vlastně, já když jsem v tom ketu odešel od toho Michala, tak neměl jsem na co chytat, jo. No a vzpomněl jsem si jenom kamaráda, který taky u Michala pracoval, Pavel Motejlek, Lotis, který si prostě doma udělal svoji samotnou výrobničku jako pro sebe, pro dva tři kamarády, jo. No a prostě pár let, on už teda jako kdysi, Michal vězděl pomáhat, udělal směsi, tekutý, plovky tam prostě a tohleto, motal se kolem té rybaři, kolem té výroby jako už delší dobu, jo, to není jako ze dne na den, během jednoho roku utlaný. A doma si prostě ve studiu udělal svůj výrobnu, kompletně mašinu, všechno si udělal, že jo. No a mě tak napadlo, hele, Pavliku, ty bych potřeboval nějaký krmení, nebo by si schopný, nemáš tam něco. A on, o, co potřebuješ? A on, říkám, co bych tak doseklo krmáku, jestli bys mu neudělal. A on, já už jsem s ním všechno na to vyprdnul, protože on to měl jakoby, oni mu ty kličky chytali, on má třeba na Samberku nachytaný pěkný ryby, na Deru má pěkný ryby nachytaný, jo. Na ty svoje produkty, ale je to strašně nabušený a strašně jakoby cenově nevyrobitelný jakoby, jo, pro normální běžné. A já nemám rád zase tyhle ty jako strašně nabušený koule, já mám rád takový ty obyčejnější, takový ty, kde toho je všeho trošku míň, jo,
mě to přijde, že to je lepší, jako než, a čím víc jakoby, časem, tak si říkám, hele, tam stačí jenom tohle, tam nemusí být, nebo tam je jenom třetinu, jo. Jo, to jako já vím, jakoby, co tam tak jako chce je, nebo tohleto. No a tak mám mi vyrobil 200 kg kulíček. Abych já měl na krmení, že jo, takový, na chytání. No a jak se o tom spolu bavili, tak začal trošku zase přemýšlet, zase začal otáčet, no tak já teda zase třeba jako něco ještě vyrobím, něco vymyslím. A říkám, Pavle, ale když si budeš něco dělat, tak já bych chtěl něco takovýhleho. A ono, tak já něco vymyslím. No. No a vyrobil, asi měsíc a půl na to vyrobil, říká Tomáš Slavík z Bikeru, byli spolu na ní tiskovnice a on mu tam dal očuchávat a jemu to vonilo jako protein, nějaký čokoládový, nebo co to bylo. To je jak protein, no, tak to nazval proteinem, jo. Ale ve finále nevím, co tam všechno je, je mi to úplně jedno. Dal mi to do ruky a já to vlastně vyzkoušel někdy v polovině nebo koncem srpna, jsem si to vzal na labě, jenom takhle na 5 hodin, byl jsem nějaký navržený, já jsem kůdě na chvilku vypnout, ale já to tam nahodil, mě to tam naložilo 20 minut a jezdilo mi to. Já jsem během těch 5 hodin udělal asi 10 záběrů, ale nechytnul jsem zrovna nic peckovýho, ale prostě to by ryby 6 do 9 kilo ryby. Je to tak nadchlo takovouhle, říká, hele, pecka, tyjo. No a pak jsem to vlastně jako jel, ten protein jsem jel vlastně podzim, zimu, jo. No a v tom ještě vlastně se ke mně přilásil, jakoby, nebo mě oslovili kluci z Batkárku tenkrát, jestli bych chtěl něco vyzkoušet, že by mi něco poslal nějaký vzorky, ať jenom zpětnou vazbu na to chtěli nějakou, jo, tak říkám, jako jo, něco pošlete, já to zkusím, jo. Do toho jsem ozval. To bylo během týdne všechno tohle, co jako bylo. Zavolal, napsal mi Lukáš Trnka, jo, že jako co, jak to zkusí, tak třeba ho pošli do prdele, nebo jako něco to. Tak ten, tak říkám, tak jo, jako mám problém. Tak mi taky něco poslal, že jo. Tak jsem tam začal něco zkoušet. Já jsem to jako hodně nachytání, ale měl problém. Vlastně na tropiku jsem si bral na krmení Karla Nikla taky do toho, jo, jeho krmáky. Co jsem tam měl, no, něco takového. Mm-hmm. A do toho jsem měl tyhle ty proteiny, přišel Lukáš Trnka, ty kluci Batkárku, ty měli teda nějaký, poslali mi nějaký rozpustky, nějaký balansky, normální, že jo, vdyky a takovýhle. Tak ty jsem si takové na chvilku dal na stranu a nadchla mě tam, zajímala mě tam jedna kulička Lukáše, nějaký speedball, je to vlastně nevařený chytací, jo. A já jsem to postavil proti tomu svýmu, jakoby, nebo Pavlovýmu proteinu v zimě tenkrát, loni. No a ono to jezdilo, že jo, obě dvě, prostě dávalo to ryby, dávalo to velký ryby, nebo relativně velký ryby, já jsem měl jsem nějakou 14, takový do 14 kilo ryby, jo, ale jako ve 3-stupňový vodě, prostě leden, únor, jako byť 5-6 záběrů, jako byla pecka, že jo. To. Takže jsem zase volal, nebo psal tenkrát Lukášovi, jestli by mi ještě neposlal, tak mi poslal si kýble dva z toho, jo. Pak mi ještě oslovil, vlastně Lukáš Trnka mě oslovil, my jsme na Dešno na závody jsme jeli, jo. Takže jakoby, to byla taková lehká spolupráce, jako jo, ale není nic velkýho, jo. Já jsem Lukášovi neslíbil nic, on mi za to něco, jako on mě poslal mi hodně věcí a jako jsem vděčnej, to samozřejmě, že ho ještě propagovat budu. Samozřejmě toho Pavlíka mám blíž, jakoby, no ten Lukáš to má super, ale mně přijde, že to má až moc zase, tak jako to, co mi úplně vadí, jo, že to má prostě moc nabušený ty kuličky zbytečně a myslím, že dneska je doba je taková, že ty lidi už nechtějí dávat 300 a víc za kuličky, jo, jako, no. Jo, dneska už, a hlavně se to dá chytat jako na lemní kuličky, jako ten Decathlon jako se dá. Ale zase jenom v určitým období, jo, teď třeba to, teď jako to dá do vody, tak můžete rovnou domů, jo, ty ortodoxní dekatlonisti, jako, já neříkám, umí to chytat rychle, umí to chytat suprově, ale nepoznali pořádnou kuličku, jako, jo, kdyby poznali pořádnou kuličku, tak řeknou, jo, dekatlon dobrý, dá se s tím i krmit trošku, nebo zase si dá krmit takový hodně, ale jako, není to úplně ono. To už máme zkoušený a byl jsem taky zvědavý v té době, když prostě byl boom Decathlon, kam kluci kolem mě to chytá, jako já neříkám, že ne, ale sami přiznává, jako, že to prostě, jo, ono to funguje, ale není to ono, není to úplně to správný, jako. No a do toho ten Pavel, že jo, teď jako jsem na něj chytal jakoby víc, samozřejmě, dával mi to jako nesmysly, udělal další příchuť, jo, pak vlastně oni v létě udělal
poslední variantu, nebo poslední třetící chuť. Je to fakt malý garážník, ale prodával to pěti lidem v finále. Jo. Už se na to chtěl vyprdnout. No a mě tak jako napadlo, proč jako nepodpořit nějakého malého, že jo. Jako, já jsem mu řekl, že jako, já tě podporovat taky budu, ale jako nepočítej s tím, že budu tváří. Jako, ne, když teď jakoby jsem tváří, ale nejsem tváří. Jo. Jako, to zase jiný kolečko. Ale spolupracuju s ním jakoby na tom, jakoby, on tam něco dá a já mu říkám, hele, uber něco. Tohle uber, tohle, je mi to rozkusnější, nebo to trochu přitvrdí. Jo. Ale jinak vím, že to prostě, když mi to pracuje a potřebuji to na určitý období, aby mi to pracovalo takhle a takhle a takhle. To já jsem schopný, jo. Ale jestli tam má dát 10 gramů týhle moučky víc, 10 gramů tamhle toho víc, to mě nezajímá. To jsou jeho věci. Hej. A teď udělal vlastně Franka, to je nějaká frankovská klobása, taková moje srdcovka jako příchuť s ruškovou esencí, jo, což testujeme, nebo testujeme. Pár lidí, co si to vlastně se to dozvědělo, že na to chytám já, tak některé lidi Pavlovi věděli, tak se mu ozvali samozřejmě, že jo, chtěli to taky, no a co mám zprávy, tak vlastně od srpna ty kluci prostě jenom tohleto a mám kluka, který na to má na štědrý den 20-kilovýho kapra, jako jo. Já ve finále to chytám teď jakoby furt. Já všechny tady byly to, co mám, tak mám na tuhle příchuť a jako je to lidová kulička, neříkám, že to bude úplně nejlevnější, to jako to už ale jde mimo mě, to si dělá vlastně Pavel a no a vlastně po balatonu loňským, když Honza viděl, že to funguje nebo to, že by se to dalo jako i prodávat přímo v tropiku, tak vymysleli vlastně tuhletu akci. Tak což úplně jako nejsem úplně nadšený, jo, co si tam namlouvat, tam jako, když to vymysleli, kam to mám dělat, no, tak tady, je to jedno, na lidi fakt, na panovi Kouhle to nazvali, že jo, dali jo. Vlastně, zkusili to, byl o to zájem, teda, musím říct, teda, já, tím, že jsem to jako nikde nepropagoval, jakoby ve finále, já jsem prostě jenom propagoval, ale byl jsem na rybách na zdar, jo, nikomu jsem to nevnucoval, chytám tohleto, je to pecka, ne, chcete, nechcete, mě to jedno. Já nikomu nebudu přesvědčovat, že tyhle ty koule jsou ty nejlepší. Oni nejsou ty nejlepší, ale prostě mi to funguje. Tak to jo. A funguje každá kulička, když se s nimi pracovat. Jakoby. Jo, jako. Občas lidi mi napíšou, no jo, ty nachytáš na všechno. No jo, nachytám, protože vím kam a co a kdy. Jo. Tak je to jednodušší. Jo. Když nevíš, sedneš si, nakrmíš, čekáš, no tak jako nechytíš. Jo. Jo. Že nemají žravou kluci. Jo. No, ale se upyklili tyhle ten balíček a asi to vypadá, že se to bude prodávat. Nevím, jestli ještě pod názvem Rafaelovy koule, to asi nevím, budu dělat všechno pro to, aby se to takhle pod tím názvem už neprodávalo. Ale určitě to bude asi v tropiku k dostání, bude to dostání přes Pavlika, ale přitom jako nechci skončit jenom takhle. Chci ještě prostě chci si svůj cestou takovou. Mám teďko, mám třeba, dostanu od Míry Špandra, Black Card, teďko nějaký věci, nějaký produkty na zkoušení. Takže rád se pochlubím, jak mi to na to jezdilo, ale zase, jo. Ještě to není jako úplně jistý, asi, ale asi to bude jistý, jakože to bude, protože to Tropik bude prodávat. To už můžu asi říct oficiálně, že to tam není. Ale jako taky nebudu tváří na kartu. Prostě zkusím to vychválím, když to jenom bude možný, tak to prostě vychválím, řeknu na rovnou jasnou pravdu. Já neumím prostě lhát, nebo prostě lidem říkat něco, co není pravda. Že chytám na tohle, přitom chytám na něco jiného, nebo neříkám, že jsem úplně svatý, to ne, ale mám rád čistý stůl. A to znamená, že třeba teď na jaře zkusím míru, protože pro mě to míra je Míra Špandr je jeden z nejlepších českých kaprařů, hlavně závodňáků teda. Jako to. Já jsem tu českou loni na podzim sedět podle něho na českém kanálu a i když první hodinu Míra byl trošku unavený z večírku, tak nenahodil, tak nám dal trošku šanci, trošku mu utíct, což se nám povedlo s 10 bodovanýma kaprama během hodiny. No ale jakmile Míra nahodil, tak bylo jasný, že jako to dlouho nevydrží. Jo, a to je takový styl rybařiny, který mě chyběl, jo. To ještě prostě ty, neříkám, že závody, ale ten odhoz, takový ten jemnej,
jako kde se budou kapři kilo a půl a prostě těžká tvrdá těžba, kde opravdu si nezavřeš oko a jenom točíš pruty za sebou a to bych se chtěl trošičku, jako k tomu bych se chtěl trošku přiblížit, i když vím, že na tyhle ty kluky, jako je Míra Špander, Pavel Hanušů, Hora, kluci tady v Blikárku, nebo tyhle ty závodáci, Pepa Konopásek, prostě tyhle ty jemnější kaprazince, já říkám, tam mi ujel vlák, jako jo, to, já je můžu trošku potrápit, si myslím, což jsem i trošku Mírovi na těch Račicích asi ukázal, že jsme to tam trošku znepříjemnili, že jsme ho asi připravili v obednu, chudáka, jo, ale prostě to je jiná liga, jako ještě. Super. Když to vidíš, to je prostě, jako rád bych se k ním někdy přiblížil za těch pár let, budu trénovat, jo, můžu teda říct, že letos už mám plánu, což asi bude největší moje závodnická sezóna, 8 závodů, jo, Balaton Šírava, a ale je to takový, prostě, furt je to, bude to koníček a nechci, aby mě to zatím živilo, možná někdy v důchodu třeba bude mít nárok na to, aby mě to živilo, ale jakmile by mě, já bych šel do nějakého kšeftu prostě, nebo prostě do nějakého to, mě by to zabilo. Já jako kdybych měl každý den debatovat o rybách s lidma a tohleto, tak já bych tomu dostal asi nechuť a asi bych skončil. Nebo bych se prostě dal na nějaký odvětví, jo, mužka, vláčka, nevím, něco. Jo, tyhle ty, jakoby, ne, že bych to nechytal, feeder, tak to občas zajdu taky, ale je to nějak, úplně mě to nebaví. Jo. Nevím. Takže to máme jo. Jinak. Jo. Nikomu nic. Jo, rozumím. Pojď dál. Radši. Dobre. Zešpím sme v kontakte, však Ešpi by mal tiež nastúpiť do podcastu niekedy v najbližších 2 týždňoch, určite v tejto druhej sérii, v týchto posledných častiach. Dobre, poďme, dajme ešte jednu takú rýchlu, teda skús nejak zhrnúť nejaké tvoje plány na rok 2022, čo sa všetko plánuje, čo máš v hlave, také tie by možno nejaké výpravy. Potom dáme rýchlu teda pauzu, nech si odskočíš a potom dáme otázky. Potřebu sa nekrúkutím si tak žiželka. Hele, plány, jako já si neplánuju, jako, nebo takhle neplánuju. Mám tam nějaký sny, jo, jako životní, rybářský ještě. Jo. Chtěl bych se ještě minimálně aspoň jednou vrátit do Španělska, na jedno jezero, teda, to už je trošku víc ruky, než to Ebro. Jo. To je takový, už o tom básníme asi 5 nebo 6 let, když jsme se vrátili, vlastně byli jsme na Sierra Brava, tenkrát s Vaškem Kuchařem, tady to bylo 2011, 2012, nebo něco takového. Jsme podnikli takovou výpravu lidí po výstavě vlastně pražský, jsme jeli na Sierra Brava nějakých 2600 km tam, 2600 zpátky. Mm-hmm. Mezi stromy, mezi kravičky španělský, jo. Tam tenkrát to Venda i nachytal, nebo nachytali jsme jako, samozřejmě neměl jsem to štěstí na větší váhovku, jo. A mám tam ještě jedno jezero, na které bych se chtěl aspoň podívat, aspoň jednou, nedej bože, kdyby jsem se do něj zamiloval, tak třeba i častějc, jo, protože tam plavou nesmysly docela jakoby a hodně, krásně to tam je, mám to tam rád, taková drsná oblast z Premadury a tam bych se chtěl jednou podívat, no ale jinak jako teď v blízké době ještě jako nemůžu, protože mám, kluci jsou ještě Dandis, ještě ten nejmladší, jako bylo 6, ještě potřebuji tak aspoň rok, 2, už to bylo takový samostatnější, abych prostě mohl říct, hele, jedu, kluci už to tady zvládnou sami a tak to je, no, jako ty rodiny, to je prostě, no, myslím, co a všichni myslí, že jsem každý den na rybách, nejsem. Hele, letos mám 3. vycházku, všechny vycházky byly tak 2denky, jo, jedno za 14 dní, 2 dny, třeba go bylo. Je no. Fakt, že až přijde teď, třeba půlka března nebo koncem března, až se udá fakt teplo, až teploty budou takový 10+, tak vím, že můžu už vzít i prcky sebou, který jsem ho vzali vlastně přes sezonu vlastně od května nebo od dubna do září, když to jde, tak každý víkend jsme někde na vodě, někde na Hlabes, Slapy, prostě úžasná voda, ne velký ryby, úplně extra, ale pecka jako za mě. Tam jsem se naučil chytat v těžký přehradě, jakoby, takže tam si hodně věřím. Mm-hmm. A no, jinak prostě objíždíme vody, co se dá, Malý Labe, spodní úseky Labe, jo, občas se vemu někam pár dobicům na pískovnu, když to jde pod dvě vakuky, jo, ty jsou hrozně rádi, ty už se těšejí, vždycky jenom nedali domů a už si mě ptají, kdy pojedeme zase a kam pojedeme a jo, jim složitě vysvětlím, ale jdeme tam a tam, tam už jsme byli a co tam je, říkám, tam je třeba ten komín, jo, elektrárna, nebo tam, jak jsme chytali ty raky v noci, pamatuješ, co nám brně usekne, co na ty krabiky, že jo, říkám, no, to jsou raci, čelovkou jsme tam honili podle břehu, jo, prostě
takový, to mě taky naplňuje, jakoby ty peckové teď, jako, teď už se ani nehoním, ano, mám pěkný ryby, velký ryby, ale já se nehoním za těma obrovskýma, kde se chytají pravidelně dokola na těch úsekách, vím, kde se chytají velký ryby, ty jsou největší, kde se točej pravidelně, já tam nejezdím, mě tohle nebaví. Jo, jezdit si honit jako třeba do Žednosek nebo to, do prasečí zátoky, prostě, když tam jsou, mrzkou tam si dvacky za den, tak jako dobrý, pěkný, no. Ale to není všechno, já se rád učím prostě, já si jdu svou cestou a plány takovýhle jako klasický rybářský výpravy, myslím tak večer, když to jde, do neděle, do oběda, teď kluci škola, školka, teď už budou dvě školy, takže v pátek po obědě, když to dobře dopadne a v neděli na večer už, aby jsme byli zase doma, aby jsme připravili do školy, a když to mají prázdniny. A... No, že přijde z práce v pátek, když co, rychle někam dojet, rychle to někam dojet, nabalit, vybalit. No, na něj to vlastně všechno zbalíš, jo, takže nějaký chytání přes čáru nepřipadá vůbec v úvahu. Už ani, jenom kdyby chtěl, tak to prostě nemůžeš dát. Jsi rád, že si prostě kolikáš v 9 hodin, už to prostě vytáhli z vody, nebo 10 a spíš do 8 a říkáš, a co, tak co. Ale jestli to má vědět, tak to vyjede v poledne, jestli ne, no, tak prostě ne, no. Jako to neovlivním, že jo. Samozřejmě vím, že se ty noci ty ryby chytají jako líp, je to snadnější chytit velkou rybu, ale už to nehrotím. No a pak mám ty závody, že jo, jak jsem říkal, mám letos 8 závodů, z toho dva velký, zase Šírava, Balaton, no a pak tam mám takový menší, on tam je jeden jednodenní, no jinak to jsou takový dva závody 20 dny, no, takový vodozovky, hlavně vodozovky. Já jim mnoho, většinou kapři s malou váhovou kategorii budovaný, takže taková ta tvrdší fídrařinka, trošku se zdokonalý v házení do dálky, zpombování na přesnost, jo, zkutilo to vychytat tyhle ty věci a naučit se to. Tohle jsem prostě strádal tyhle ty věci, jakože daleký hody, 150 a dál, to prostě je to tím pro mě science fiction, no. Ale je to o tréninku, jo. Když si půjdu za svým cílem, za svým snem, tak třeba za tři roky už mi to třeba půjde. Super. To je tak, no. Super. Jinak žádný plán jiný nemám. Dobré, bomba. Hoci žlutou, já se napiju a... Ale, jo. Vydržte chvilku. Dobre, ešte rýchla organizačná. Ja myslím, že Rafa nás bude počuť, ale rýchla organizačná. Pokiaľ máte ešte nejaké otázky, dole do otáznika, kľudne na Rafana. Máme poslednú, ja tu viac ako 3 hodiny určite nebudeme. Už teraz je to rekord. Si myslím, atakujeme Karla. A píšte kľudne dole otázky do otáznika. Skúsime ich teda nejak prejsť, lebo máme tu už aj otázky zo storíčok zo včera. Tí, ktorí ste tento podcast nevideli celý, alebo ho nestíhate, tak zajtra 18.00 na YouTube, na Ultimate Carp TV a takisto aj na všetkých hudobných platformách, takže každý podcast chodí, to znamená Spotify, Anchor, Google Podcast, Apple Podcast a všetky tieto hudobné platformy, takže kľudne to môžete v aute počúvať, doslúchate si to dať do smartfónov a proste není to len na YouTube. Ale samozrejme na YouTube to máte aj s takým tým obrazom a trošku s takými aj s tými emóciami. Takže tak, zajtra od 18.00 na YouTube. No a teraz vlastne počkáme na Rafana a pokračujeme. No, večerníček, no, to je skôr taký Titanic, no. A chlapci, už som zpátky. OK. Dobre, dáme to tak, že skúsime to do tej 10, lebo však to bude 3 hodiny, to je masakér, ne? Nefungujú mi. Nejde mi zvuk.
skúsi Bluetooth, asi si bol ďaleko. Ne, ja som si fungal, ja som to dechal. Aha. Spátky, dobrý, fuj. Počujeme? No, dobrý, všerem. Som ready, ja som pol krúh, ať mám toho sucho v húbe, ja rozumiem. Dobre, poďme na to, poďme trošku, nechaj nasytíme tých, jojo, nech nás nasytíme trošku aj tých ľudí, čo sa pýtali niečo, dáme to tak, aby to bolo do 10, takže 3 hodiny, aby sme nedávali už tie, lebo 3 hodiny už aj tak veľa, už máme rekord, to už máme rekord. Ale tak, a... tak nepozvečíš, příští rok nepozvečíš znova, no, co sa dá dělat? Jojo, aby to nebylo příští neděli, tyhle. Když jsme se aj opáčko. Karel Švec, ja by sa Rafana rád zeptal, zdali si fakt vieří na ten schod oku u Carp Killera? Ešte jednou, prosím ťa. Zdali si fakt vieří na ten schod u Carp Killera? Karel Švec. Karlika, to je náš kuchník balatonskej, že jo, pacholek, zdravím tě, Karliku, ale nerozumím tomu schodu, jak to jako myslí, jako. Preže budeš vědět. Schod. Jo, no jasný, že si věřím, to by cvrknul jak prd, kamaráde, z Ladíček, neboj. Už vím, jasný, to vůbec nedocvrklo tohle, to já myslím, že o rybách a o práci, tyjo, chuligán jeden. Dobrý, to už si věřím, bude koukat. Jdem dál, pojďte, jdem dál. Tomáš Werner, kolik průměrně krmíš na laby? Je to různý, jako průměrně, no, tak jako když mám možnost a jsem na toku, tak záleží taky na období, jaro, léto, podzim, že jo. Jako, já se spíš považuji jako za většího krmiče, no, jako já, jakoby 10, 20, když to je, takhle, ono, když to nebere, nebo máš prostě jeden, dva zábery za den, tak jako ti stačí 10 kilo na celý víkend, jo? Jak nějakýho průměrného rozumného bovisu. Ale když potom třeba mám možnost si třeba předkrmit, řeknu to na rovinu 10 kilama třeba nebo i více, třeba dvakrát nebo aspoň jednou předem, 3 dny třeba nebo to, a přijedeš a máš tam prostě stažený ryby, nebo tam prostě z nějakého důvodu jsou, jo? A jezdí to třeba celou hodinu, což někdy není problém, pár lidí to zažívá, že prostě se za celý víkend nezastavějí. Jo? A máš tam po každém záběru prostě nakobrovat nebo prostě nasypat 2-3 hrstě, tak se ti může stát, že ti prostě 20-30 kg nestačí, no, ten víkend. No. Ale je to všechno o situaci, jako, ne, to se nedá říct, jakože vždycky přijedu, vždycky tam naházím tolik a ono to bude fungovat furt. Ne. Je to místo od místa, hele, teď třeba v zimě, co jsem mám třeba nachytáno, tak mi třeba stačí kilo na celý víkend, jako jo. Husté. Když víš, tak jako fakt ti stačí kilo. Kilo, jo. Že tam prostě hodíš 5 kuliček montáži, jo. To, jo. Ono to není, ty ryby to znají, a ono teď to jako za spá ryba tolik nežere, že jo. Aby sfutrovala 10 kilo materiálu. Ale jsou i situace, že prostě někdy musíš i krmit i teď, jo. Že to prostě, to jsem chtěl kapra třeba 17 kg lisočka a z něho to doma stříkalo, jo. Nebo neměla 3 stupně, jo. Takže jako... Jasné. Samozřejmě jasné, nestříkalo z něho moje krmení teda, jako, to se jako, nebo de facto, naše krmení z něho stříkalo, ale z jiného dne, jo. Takže jako, když víš, tak... Tak víš. Někdy bys byl schopný skrmit 100 kg jako za víkend, no. By na to přišlo, jako, ale to už je extrém, to nejde, to nejde ani pro mě, jako, to, já, jako kdybych mohl, jako někdy, v určitém období, jo, prostě trefíš to září, říjen, když fakt ty ryby mají žravou, víš, kde se zlukujou, nebo prostě, kde se motá, jakoby větší počet ryb, mít možnost si to tam prostě velkým množstvím rozkrmit a ještě to velký množství si zít sebou, tak jako jsem přesvědčený, že když mi dobrý materiál a ta ryba to prostě bude dávat, tak 200 kilo za týden úplně jak prd na té řece. Stojáky je to něco jiného, že jo, ale na té řece prostě, a tak už se tam ti najdou tloušti, cejní, karasové, tam toho je strašně moc, jo, a říkám, jsou víkendy prostě 3-4 dny, jsi, no,
spíš ty 3 dny a udělal jsem 70 záběrů jako od těch ryb. Jo. Zažil jsem pár takových výprav, jakože není to vždycky to, ne, ale znám pár kluků, co tohle zažili v životě několikrát, někdy i dost často, když, ale je to o té lokalitě, o té lokalizaci o ryby. Jo. Někdy to je strašně jednoduchý, fakt strašně jednoduchý to je někdy. OK, dobré. Jsou pak jak slepice a to prostě, a ono to z nich stříká a točí se to dokola. Ale musíš prostě, jako chceš tam tu rybu udržet, musíš, no. Protože když jsi s 10 kilama, tak jako chytneš, neříkám, že nechytneš, ale můžeš chytnout i tu největší třeba zrovna. Já třeba nechytám takhle v těchto těch, zase v těchto situacích jako nechytám úplně ty topové ryby, jo. To se přiznám. Jo. Jo, více, je, ale prostě v závěru. Jasný, já jsem zastánce, jedu na ryby, jdu si zachytat. Jasné. Já tam nebudu sedět celý víkend a čekat na jednu rybu. Jako. To ne. Jestli se jí vůbec dočkáš. Já prostě jasný. Jedu a mě to, já chci, aby mi to prostě nejlepší do hodiny, aby to vyjelo. Po případě maximálně po 5 hodinách, když to nevyjede, tak vím, že je něco špatně. Jo. To. Mm-hmm. Nemám čas prostě, chápeš? Já prostě... Nemám čas, jakoby, jo. Není čas, prostě, ztrácet čas, jo. Jo, a mě, když to prostě vím, jedu na dobrý místo, do 5 hodin mi to nevěde, tak už je něco špatně. Tam ta ryba prostě není. Tak přemýšlím, jo, vydržím do rána, nebo se hned přes ještě teď, odjedu 2 kilometry jinam, jo. Tak to prostě funguje, jo. Tam přijedeš, hodíš 5 kilo, trhá ti to ruce a přijedeš, nasypeš 10 kilo, neuchytneš nic, ale musíš tu správnou situaci, to je jako, nevím, jestli na to mám cit, nebo spousta kluků na to cit mají, je prostě vyhodnotit tu situaci, že teď to chce, teď a teď to tam rvi, jo, a ta řeka ti to vrátí. Ta ti to normálně vrátí, že se vrátíš v neděli večer domů z ryb, jo, a zažil jsem to asi 2 nebo 3, jsem prostě pondělí, úterý, jsem se ještě budil v noci, jo, jsem slyšel, jak mi od těch pedů, jak mi se točejí ty rovničky, ty cvičko, jak rvče, jo, hlásiče, kačenka, furt, co. Jo, probudíš se třeba v jednu z noci, že máš záběr, jo. Jaký halušky máš úplně z toho. Pak si říkáš, já úplně nikam nejedu 14, úplně rozbitý, jo. Ale taky stane se, nechytnem, že jo. Teď jsem třeba 3 dny, mám jednou kapříka, že jo, chycený, jo. Prostě tak to je. Jsem rád i za toho malýho, jako v tuhle chvíli. Jo. Já nemám problém, jako já si vážím všech ryb. Říkám, pro mě prostě ryba 10 plus je super. Nekopu do malých, to jsou tyto ryba, že jo, selekce, tam někdy to je prostě těžký, to jako na té řece to prostě selektovat 8 od 15 nejde, to už jako tyto lidi zapomenou, když prodlouže návazec nebo na vás, nebo já to mám nastavený, že já se chci uchytat k smrti jednou v životě a třeba se mi to někdy povede. Hezky, dobré, jdeme ďalej. Radek Zaviačič, řeka versus veľké jezera. Dříve si navštevoval spoustu veľkých jezer v Česku a na Slovensku. Proč tá zmiena? Hele, zmiena je jednoduchá. Čas, rodina, jo, prostě nemám čas prostě jet stovky kilometrů někam daleko, trávit tam 2 dny a zase zpátky domů. To jako, na to nemám chuť, to labe. Je to o tom, že to labe mám prostě dostupnější, no. Jinak jako pro mě velký vody byla vždycky obrovská výzva a ty velký vody mě prostě jako naučily hlavně, ty mě naučily hodně. Jako... Ale není to jenom o těch velkých vodách, jako víš co, to taky pak se stane bavit, jezdit na vody a každý víkend prostě veslovat nebo prostě zavážet, jo. Cítí, kdo nechce prostě v 5 hodin ráno to tam výjíst, jo. Úplně do nesmyslu v těch sračkách. Mm-hmm. Jo, už mám rád, prostě sednu na tu loď a jenom vidí to 50 metrů pod sebe a to tam svrhnout jenom a to zažiješ úplně nesmysly. Já vím, že na té pálavě z té lodě, že tam prostě některý úplně extrémně zavážejí úplně zbytečně, že tam prostě z té lodě, když bych tam jel, tak bych jel prostě na vodu si, protože za to, když si těm rybám dojedeš a za to, proč tam budeš zavážet, že? Je to zbytečný. Že? Já to nechápu, že ty tady z lodí a přitom ještě 300 metrů vyváže, jo. Se bojí toho, že ryba pod lodí prostě není, ale hovno je. Já to už vím. Hele, na řece kukům pravidelně, když chytáme, tak jim vemu kýbl pšenice a jenom ho takhle svrhnu pod bord lodí. Chytáme, kluci chytají krmítka, prostě nějaký malý kuličky, dekatlon, malý kuličky, kraba třeba, jo, pod nadlovým návazci, navlasovým.
s krmítkem šrotu, ale jezdím to, tyjo, 20 metrů, 10 metrů pod lodí. Mají se mi desítky otáče 5 metrů vedle lodě, kolikrát. Vůbec ignorujou nás, jakoby. Takže nějaký kravál na lodi, že mi tam hraje celá televize, nebo že tam dupel s kukama, nebo že tam je křik, vůbec nevadí. Vůbec. Jo. Naopak, jo. Možná ten kravál je láká, že jsou zvědavý. Že kapr je jako zvědavá ryba, že jo. Jo. Dobré, super, jdeme ďalej. Jirka Hrabar, 27. Dobrý večer, chtěl bych se zeptat, jaké háčky teď Rafan používá? Já? Jaký používám háčky? Jo. Ale už hodně dlouho používám Kušengy, samozřejmě. Používal jsem i Centuriony od Karlika, pak se mi tam nějak, nevím, se mi nějak ohybali, nebo nějak se tupili, měl jsem nějaký problém s ním. A před, já nevím, řeknu, jo, před 5 rokama jsem se dostal, ještě vyráběl Ace, Kušengy, 6-4, jo. A v té době nějak ta značka končila. A v Boleslavi u Radima Křepelky v Krávně, tam měl nějaký velký balení, tak jsem všechno jsem vykoupil, jo, tenkrát. Všechno se nejsou tyhle ty typy. Něco Honza mi tenkrát sehnal, nebo já jemu, to nevím. A prostě měl jsem doma, já nevím, 15 krabic po 5 balení třeba, jo. Prostě luxusní, ostrý, který se nevohybali, nepraskali, jo. Dneska vlastně už mi docházejí, už mám prostě poslední zbytky, už to úplně se hýčkám se třeba jenom už na závody. Takže jsem začal používat jak Vodmivardy, tak teď jsou ty, musím se podívat, ty Razory, myslím, že to jsou, Razory. Ty Razory teďkon dělají, jo, ale už to není úplně ono, jo. Už to není ono, už se přece víc ohybají, víc to praská, no, nevím, no, jako, já nejsem úplně, jakoby, já, ten háček mi musí sedět, jako, ale jestli to je háček za 50 korun nebo za 180 korun, mě je celkem jedno. Já jsem teda zastánce, samozřejmě na těch 50 korun, že, protože říkám, já jsem si to do nedávna ještě všechno musel platit, takže jsem koukal jsem na cenu hlavně a takže jsem řešil cenu a jestli to byla tato značka nebo tak, mi to bylo jedno úplně. Já mám rád tohleto, tyhle ty háčky, tyhle ty typy, vážu to na klasiku s ronátkem, bez bročků. A jestli lidi zajímá, jakou šňůrku, tak můžu říct, že už hodně, ale hodně dlouho preferuju stripku od Karla. Jako musím říct, že vyzkoušel jsem toho hodně, ale tahle šňůrka, neříkám, že to je nejkvalitnější šňůrka, to určitě ne, ale přijde mi taková, prostě taková trošku jiná než ty ostatní. Prostě mi funguje, to je celý. Jo, takže za mě, jakoby topová šňůrka dneska je stripka od Karla. Okay, možná, tím, že jsem nevyzkoušel jako další značky pořádně, tak jako vím prdlačku, jo, ale pro mě je tohle to jako by za mě top a tam bude furt v mý výbavě a tam možná třeba by mi mohl i Kája nějakou dát, že jo. Okay. Není úplně nejhlavnější, víš co, tak jako jo, to je vlastně nejhlavší, takže, ale jako za mě fakt jako x let, jako hodně dlouho. Já nevím, 7-8 let ji používám. Jo, samozřejmě zkoušel jsem i jetfishácký šňůrky, zkoušel jsem tyhle cty. Neříkám, není to špatný, dá se všechno, ale něco mi tam trošku jako vadilo na určitých věcech. OK. Dobré, super, jdeme dále. Robin Gutler. Co Rafan a Pálavská jezera? Jo, ši, Pálavská jezera. Kdyby tam nebylo tolik bláznů na té vodě, tak třeba bych se tam přijel podívat ještě. No. Nevím. Je to, ano, je to moje, byla to moje srdcovka. Rád bych se tam vrátil někdy. Ale nevím. S klukama tam jet nemůžu. Teď už mám i loď na Pálavu. Před rokem jsem ji neměl. Teď už mám i loď i na Pálavské vlny. Ale na mě je tam strašně moc lidí. Já tam potřebuji kolem sebe trošku klid a nebudu se spát do fronty, jenom protože bych si tam chtěl pěknou rybu. To ne, tak radši půjdu na slapy, kde mám ještě trošku klid třeba, nebo na takové typy vod, kde se ještě najde kilometr sem, kilometr tam, kde mě nikdo nebude atakovat. Jasné. Dobré, OK, jdeme ďalej. Peťo Cecosnítka. Ahoj, Rafan. Čo ťa ženie stále vpred? Máš v kaprarině nesplněný sen? Velký rešpekt. Ale v kaprařině já nemám sny, jakoby. Jo, to už je, každý chceme chytit kapra 30 kg,
takže chceme udělat tohleto, támhleto, ale myslím si, že já jsem si teď po 15 letech zvedl v subách z 24,80 na 25,80 na Labi, kde se chytají ryby 26, 27, 28 a už docela i běžně. Já prostě takovou rybu nemám, říkám, já to nevyhledávám úplně za každou cenu. Ano, chtěl bych ji chytit, neříkám, že ne, jo. Ale nehoním se na ty místa, kde se chytají pravidelně, jo. Třeba jako v Ryťáku kolem mostu, nebo v Žednosekách, prostě prasečí zátoce, nebo už, jakoby celkově, že jo, jakoby ne, jdu tam. Já neříkám, jezdím tam, ano, jedu tam na ryby. Jezdím tam z jara třeba, nebo to, do těch oblastí, jo. Říkám, já si dám místa každý víkend, nebo měl jsem chvíle v loni, předloni, že jsem třeba měsíc a půl jsem se věnoval třeba jednomu kilometru, jo, jedný řeky, jo. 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 Ale nebylo to s tím, že bych tam prostě chtěl za každou cenu chytit tu rybu. Ano, chci chytit, ale mě dělá radost každá ryba, řeknu 15 plus dneska, jo. Pro mě, já se třeba i vyfotím s menšíma rybama, ale většinou měl jsem období, že prostě jsem si s kapelama po 15 kilo nefotil. Ne, že bych jako tím neměl úctu, ale prostě ono jich bylo tolik, jo, a všechny stejný, že co jako 12, 13 kilo. A proč vám budu ukazovat, vole, každých 5 minut fotku s rybou, sorry, jo, která vypadá stejně, vole. Tak jako, jo, jsi magor, že jo. Tak vám ukážu jednu, dvě, jednu za 14 dní, ale pěkný, že jo. A proč mám trápit na podložce ve finále takovýhle ryby? Jo, jo, super. Stejně, jako ne, že by pro mě nic neznamená, znamená je strašně moc, ale jako nechce se mi je trápit zbytečně, protože když ty šupíci třeba, víš co, kolem těch 90 mají 12 km, jo, torpéda, jedno jak druhý, jo. Nechybí mu třeba ani šupina, takže by se ani nerozezná mezi sebou. Jo. Takže nevím, no, jako jezdíme chytat trofeje, budu fotit trofeje, jo, ale není to jako, že bych k ním neměl úctu, jako těm rybám. Samozřejmě, že jsou situace, že jsi rád za 5 kilový, jo. Ok, jasné, super, super. Kanovský, neláká tě závod Stars to Hell? Tak tohle jsem čekal, tuhle otázku od někoho. Hele, lákal mě. Úplně poprvé, když mělo tam být, ne Stars to Hell, ale to VCCčko, tak dokonce jsme i s Honzou byli trénovat z jara na Pálavě, z lodí, jo. Ale když jsem se dozvěděl, kdo v tom má prsty a kdo to pořádá, tak jsem rozhodně řekl, že ne, že nebudu podporovat pana Wagnera, řeknu to na rovinu, za ty jeho prasárny a dávat mu peníze, svoje peníze, za to, abych já tam mohl závodit. Sorry, ale jako z lidí dělá akorát blbce. Já neříkám, že to je všechno, že všechno jako jsou podvody, to ne, ale vím o spoustě podvodů a nejvíc mě dostal, když na Pálavě chytil dvoubarevnýho lisce z Blaškový lodě, plácal se po zádech, jaký je dobrý kaprař, což třeba si on třeba dobrý rybář bude. Jo. V zápětí se ten jeho kapr objevil v tom jeho akvárku a na svou sebeobranu řekl, že toho kapra koupil. Že na to má doklad. Dobře, tak na to má doklad, koupil ho. Tak ale proč lidi dělá blbce, že ho chytil, že jo? Takže u mě je to prostě absolutní nula a proto na tenhle závod nikdy nepojedu. Nepojedu prostě. By musel pořádat někdo jiný, pak bych rád, bych přijel takový závod, ale ne pod záštitou pana Wagnera. Že u mě je to, sorry, ale u mě je to komediant, jenom jeden velký. Ani nevím, jestli umí vůbec chytat ryby někdy, jako si říkám, jako jestli jo, umí, neumí. Jako on umí asi, jo, já neříkám, že neumí, ale jako pro peníze on prostě udělá cokoliv a mě nasral s tím, to byla jako kapka už v tom všem, jakoby. Že z lidí vlastně udělal blbce, že ho chytil, ve finále ho koupil a ve finále skončil u něj na soukromáče. Přeberte si to, jak chcete. To je váš problém. Jo. rozumím. OK. Giuseppe, ahoj, chtěl bych se zeptat Rafana, jak krmí v silném proudu a jak plus minus udržet kuličky na místě. Dík. To je taková prekérní otázka, tyjo. Nic. Krmím kousek proti proudu a buď tam budou, nebo tam nebudou, no. A když to jezdí a vracejí se tam ryby, tak to asi dělám dobře, že jo. Ale většinou jakoby se snažím víc proti proudu, ale ono je prout a prout, že jo. Ono, když si najdeš ten správný prout a vlastně jakoby víš, že ti to tam ty kuličky nahází někam do nějakého místa, kde se zaseknou, no, tak je to pak jednoduchý, že jo. Jo.
Takže jo. Asi jakoby, když jakoby velký prout, tak zase říkám, no tak jako zase nechytáš půlce řeky, že to házíš do půlky řeky a oni ti odplavou, že jo, vem si, že to dno není úplně rovný, je tam spousta kamenů, ty kuličky se tam zaseknou, takže musíš k tomu danému proudu přizpůsobit i tu vejšku toho krmení proti proudu, jo. Takže když nakrmíš 20 metrů, tak kulička než dopadne na dno, než se někde zastaví, to chvilku trvá. Jasné. Jo. Někdy dopadne skoro okamžitě stojí, i když je třeba 200 kubíkový průtok, někdy prostě, když jde na písku, no tak ta kulička je o 100 metrů níž, že jo, krmí sousedům. Ano, ano. Mm-hmm. Jako, musíš nad tím přemýšlet, nad tímhle tím, no, to není úplně jakoby jednoznačný, jestli krmit 50 metrů, 100 metrů, jo, no, si tam můžeš nakrmit 100 metrů, doufat, že ti to splave a ono to přitom sedí jenom o 20 metrů níž, jo, když to naházel, jo. To je... se úplně takhle nedá, jakoby, no, za mě teda, za mě. Ale když si najdeš i v tom velkém proudu nějaké, jakoby, ne, točák, vracák, jakoby, nebo prostě nějaký to místo, kde, jakoby, si myslíš, že ta potrava, která, než doputuje na to dno, tak to trvá třeba 10 metrů, jo, a pak se odkutálí třeba dalších 10 metrů a tam se někde o něco zarazí, tak máš vyhráno, že jo. A nemůžeš krmit partiklem nebo tak, no, takhle proudu nemůžeš, tam pak musíš použít prostě 24 těžký koule a áno, dobre, super. Dobre, máme 21.55, dáme poslednú otázku. František Grusa, plánuješ ešte jezdiť v Francii, nebo spíš s klukama jen po Čechách? Ale Flávošku, vždyť môj názor znáš. Zatím jedu jenom s klukama, Francie přijde na řadu až. Ešte jedna zima a pak vyrážim. Francii, no, zase něco v zimě, leden, únor, Salagu nebo něco takového, když to půjde na pár dní. Mm-hmm. On myslel spíš Medin, víš, my jsme tenkrát jezdili párkrát, jsme byli na Medin ze břehu, taky jako na pankáče taky a až mi rostou jeho děti, tak se tam třeba jdu půjdem podívat. OK, dobré. Máme tu ještě něco rychle, nemáme... Nemáme tu také nič. Máme tu, sú tu nejaké otázky aj na loď. Ja budem nejaké diskusie robiť aj na rôzne témy a loď by mala byť potom jedna z nich, takže tam potom môžeme, keď tak s Rafanom, keď budem mať záujem, pokecať znova. Ale nič. Dobre. Tyjo, akorát píšem. Vláďa Krpeš. Super draku. Jo, Aňo, mysle. Taký. Jo. Dobre, Rafan. To tam tolik lidí vydrželo ještě až do konce, jo. No, jako je tu hodně lidí, 3 hodiny. Na to, že to mělo 3 hodiny, tak jakože pecká. No, ale sorry, já jsem skoro nic neřekl, ale. Ale jo. Jo. Já si myslím, že jo. Dobré. Kolik máme hodin? Bylo to, no 10. Ty vole, Láďo Krpešu, já mám už jenom 5 minut na tamých chytách pro ty, vole. Musím tam pro ty za 5 minut. Ne, na to mám lidi dobrý, to se zvládne. Dobre. Rafan, ja ti strašne veľmi pekne ďakujem, za hlavne za ten čas, že sme sa teda nejakým spôsobom, že sme sa dali dokopy, že si sa teda na to dal. Tak začal sme uvádzať, tak som sa chvíľku bránil, no, vedel som, že to neustojím, takže ako v pohode. No, ešte budem musieť toho kartkillera trošku pouháňať a bude to dobré. Jo. Super. Jestli chceš nějaký téma, pak do budoucna, no tak mi dej vědět. No. To si, dáme si určitě vědět, lebo těch tém je strašně veľa. A velmi pěkně ti děkuji, hlavně. Ale ještě jenom bych chtěl skočit do toho, kolem té lodi, jako ať po mně lidi moc nechtějí. Jako já se o tom nechci moc bavit o lodi, protože co, já jsem si celou tu cestičku těch 15-17 let vydupal s tou lodí sám, nikdo mi neradil. Jo, takže na všechno jsem si přišel sám, takže jako nemám moc chuť lidem radit, jak mají chytat z lodí, protože zároveň je to pro mě i konkurence velká, jo, takže to pro mě lidi moc nechtějí, prosím. A je to tak, jako víš co, tenhle ten styl se začíná hodně rozmáhat a jako ono už jo. Jako i na tom labi je nás hodně, jo. A když budeš každému vyprávět a každého budí za ručičku, jak tomu, co jak má dělat, tak za chvilku nás tam bude 100, už bude i pro nás málo místa, jako, takže jo. Zatím to je takový odvětví, kde si trošku vzdělám takový, jako že si to bráním, no. Takhle to řeknu. Ať se na mě lidi nezabějí, ale tak to prostě je.
Dobre. Budeme to rešpektovať, a nájdeme nejakú inú spoločnú tému určite. Veľmi pekne ti ďakujem, teda za tvoj čas a za to, že si teda to zobral tak, jak si to zobral, že si proste nikam neuhýbal a že si to proste vysolil, jak to, tak za to máš veľký obdiv a rešpekt. A držím ti palce, nech sa ti teda darí, jak na pretekoch, tak aj na takých tých klasických tvojich výpravách, či už na řeku, alebo na stoják a prajem ti všetko dobré. A tak sa uvidíme na Balatonu, ne? Se mnou ne, ale ne, uvidíme. Ne, Ne. Tak kdyby si mě někde potkal, viděl, tak se přihlaš. Já se určitě přihlásím, Rafa, neboj se, dojde ten čas, dojde určitě nebo ten čas. Budeš v Praze u Karla na výstavě nebudeš? Možná se tam přijdu na tu výstavu konečně jako návštěvník podívat. Uvidíme ještě taky. Uvidíme. Keby tam Karol bol a tak já bych tam určitě rád bol. A ďakujeme aj vám všetkým, čo ste tento podcast sledovali, bolo vás tu naozaj, naozaj veľmi veľa. Myslím, že to bolo dneska fakt výživné. A tí, čo ste to nevideli, zajtra 18.00 na YouTube, na Ultimate Carp TV a takisto aj všetky hudobné platformy, Spotify, Anchor, Google Podcast, takže si to môžete normálne v MHDčke pustiť v robote, pri páse alebo kdekoľvek, kde pracujete a počúvať Rafana a jeho takú tú cestu kaprarinov a sú takí ľudia, jak je Peťo Slivka, jak je Peťo Šimonič, jak je Rafán Kopíňo a tak. A ja verím, že toto není posledný projekt, kedy sa počujeme a kedy sa vidíme. Rafán, veľmi pekne ti ďakujem. Hele, ja tobe taky. Pekný večer. Všem tichému uchyláku, viete sa, ať vám to jezdí. Čau. Nazdar, čau.